Krásný dobrý den, zdravím všichni posluchače Svobodného vysílače, od mikrofonu vás zdraví Jaroslav Grýmal ze studia Poděbrady. Tak, dneska jsem si pro vás připravil téma, který jsem zapsal do programu zhruba před asi půl minutou, takže doufám, že nějakým způsobem to spáchám dneska a bude to nějakým způsobem zajímavý, protože to, že jsem to sám nazval, že to budou zajímavý odpovědi, to si jako hodně sám věřím. snad nějakým způsobem uspokojím takhle nadnesený téma. Nicméně otázky jsou zajímavý bezesporu. Přišly mi nějaký e-maily, mám tady docela zajímavý otázky, které velice rád odpovím, protože mi opravdu přijdou zajímavý nějakým způsobem. A mám tady i pár takových e-mailů, který bych rád přečetl a trošku jakoby rozebral, protože já se přiznám, že mnohem radši mluvím, než píšu. Za prvý asi někdo, kdo si se mnou kdy psal, tak ví, jak je na to moje gramatika, takže je to určitě lepší si vyslechnout. A tenhle e-mail například, který mi přišel opravdu zajímavý s tím, že má docela logický základ a chápu naprosto, z jaký jako pozice se posluchač vlastně ptá a takhle. Ještě bych moc rád poděkoval vlastně všem posluchačům, protože jsem se tak nějak zmínil, že jsem byl trošku rozladěn při minulém vysílání, tak už se cítím celkem dobře, takže děkuju za nějaký zájem a takhle. Psali jste mi spoustu užitečných rad ohledně toho, jak s vokem pracovat i tak celkově. Jenom si můžu zmínit, proč vůbec nastala takováhle situace, tak jsem dělal jednou pánovi takovou očistu, protože asi většina posluchačů ví, že se věnuju jak terapiím, tak vlastně šamanskému léčení a podobně. A odváděli jsme trošku takovou tvrdší entitku, by se dalo říct, která vlastně při tom odchodu, když vlastně bytosti jakoby odváděli, nebo než vlastně přišli ji odvést, tak vlastně se o mě nějakým způsobem jakoby pokoušela, dalo by se říct, že se o mě jakoby otřela o levou část vlastně celého těla, a zejména v obličeji a horní části jakoby hrudníku. Takže to bylo takový docela nepříjemný. Pán měl samozřejmě klid, ale na mě to trošku nechalo takový malinký následek, že jsem viděl samozřejmě, o co jde. A tohle prostě funguje nějakým způsobem, že by to byla odvedena, ale něco jako když jdete po někom na záchod. Promiňte, si to tak přirovnávám, ale přijde mi to takový nejjednodušší, že prostě už tam není exkrement ani dotyčná osoba, ale smrádek ještě třeba zůstává. Tak takhle přesně, když je odvedena nějaká entita, tak tam může zůstat nějaký ještě otisk nějaký energie nebo takhle. A to na mě právě zůstalo, cítil jsem to hned, vlastně říkám, tak jsem věděl, že se to nějakým způsobem projeví, že se to projevilo takhle, protože většinou se to u člověka projeví, kde má třeba slabý místo nějakého, ať už někdo třeba trpí, já nevím, na hlasivky nebo něco, jako když si několikrát zlomíte prostě nohu, tak většinou to bude na tom samém místě, jo, protože už tam jste nějakým způsobem oslabený. A já jsem na podobné problémy kdysi trpěl taky, protože hodně prašný prostředí a takhle. A viděl jsem v životě spoustu věcí, co jsem vidět nechtěl, anebo neměl, i když spíš měl, spíš nechtěl. Ale to si člověk nevybírá, takže se mi to projevilo na takovým akutním, jako extrémním trošku věčným zrnu, který mi opravdu zavřelo oko totál, by se dalo říct. Ještě mě k tomu jakoby natekla ještě tvář, je mě k tomu bolí jako v levý části krku, takže tak jako celkově jsem přesně viděl, kdy se to otřelo, jsem to jako cítil. Takže to byl ten důvod, proč se to pro mě takhle projevilo. Je to včera večer, jsem si to jenom předevčím, jsem si to vyčistil, takže to bylo super, hned jsem viděl, co to bylo zač a už je to pryč, takže už jsem opět zpět, sice ještě s nateklým očičkem, ale už mě to nějakým způsobem netrápí a je to vyčištěný, takže jsem snad v plné pozornosti. Nicméně jste psali, že se vám pořád líbil, tak buď jste tak úžasný posluchači a chcete mě ukonejšit, že se to nějakým způsobem dalo. Paradoxně se mi opravdu stává, když cítím tak nějak vnitřně, jakoby, že třeba ten pořad nebyl úplně dobrý nebo takový, jak bych si ho já představoval, tak mi píšete, že byl super. A když si třeba řeknu takový to, jo, dneska si to povedlo a pochválím se, tak na to nějak moc reakce nejsou. Takže opravdu nevím, jak tohle funguje nějakým způsobem, ale budu se do toho snažit dát všechno. Takže ještě jednou takhle moc krát děkuju, protože rad bylo opravdu nespočet, byly opravdu zajímavý. Přiznám se upřímně, neskusil jsem ani jeden, ale všechny si pamatuju, protože i intuičně, co mi přišlo, jak bych si to měl nějakým způsobem léčit, tak se to většinou docela shodovalo. Opravdu některé rady byly velice zajímavé. A rozhodně, kdyby se mi třeba opakoval nějaký problém čistě jenom z fyzického hlediska nebo takhle, nebo po případě, kdyby někdo měl podobný problém, tak mu určitě jednu z těchto metod poradím, protože byly opravdu zajímavé. Ale přišel mi tady e-mail právě od pána, rozhodně nebudu jmenovat, protože jsem ho prosil, jestli můžu e-mail rozebrat. Místo toho mi přišla jenom další odpověď, ale když nebudu jmenovat, tak doufám, že bude snad vše v pořádku. Posluchač mi po případě nějakým způsobem odpustí, že tady e-mail přečtu. Říkám, nebudu ho jmenovat, i jsem mu odepisoval, že mu odpovím radši takto, jo, protože opravdu mi občas lidi napíšou a jsou to i delší e-maily a omlouvám se, že většinou takhle jakoby člověka to vypadá, že jakoby odpálku, to určitě ne, vždycky to celý čtu, ale mnohem radši se k tomu takhle vyjádřím do vysílání, protože prostě mluvit mi jde mnohem líp než psát, nebo aspoň doufám. Takže přesuneme se na e-mail, přišel mi teda e-mail od posluchače, trošku delší, ale já ho budu
asi potom postupně celý rozebírat, protože mi přijde docela zajímavý a rád bych se k tomu nějak vyjádřil, aby posluchač o mě neměl nějaký jiný mínění, anebo i když se třeba neshodneme, tak aby opravdu znal ten skutečný můj názor na tu věc nebo tak. Takže e-mail začíná. Tak, dobrý večer, pane Grimvalde. Je to asi měsíc, co jsem objevil na netu Svobodné vysílání a především Studio Poděbrad. Začal jsem si přehrávat z archivu vaše relace a byl jsem s vámi a vašimi hosty. Ramona Stringlen, Monika Hasalová, Vladimír Strachovský a tak dále. Nadšen. A konečně jsem měl pocit, že jsem objevil bytost, se kterou mohu souznit. Mé nadšení však opadlo po vyslechnutí vašeho pořadu Různé druhy manipulace ze dne 25.8.2017. V něm jste jednoznačně přiznal svoji náklonnost k putinovskému Rusku a svoje negativní postoje k imigraci a k odporu k jiným etnikům a kulturám. To jste mě velmi zklamal, dovoluji si vám připomenout, že jsem prožil okupaci sovětských vojsk na vlastní kůži. Jako 17-letý naivní mladík nikdy nezapomenu na obrovské vzedmutí národní solidarity a odporu proti bezprecedentní anexi a pošlapávání suverenity našeho národa. Vojsky Varšavské smlouvy. To vy jste určitě nezažil, nejhorší ale byly následující léta normalizace, které jsem prožil na studiích a pak jako technik na stavbách. Žil jsem už na VŠ, jak se začaly měnit charaktery mých spolužáků, kteří měli stejný odpor k komunistickému zřízení jako já, ale když pochopili, že se k dosažení vlivných postů ve stávající společnosti je potřebné členství SSM a posléze KSČM, tak všechny ideály hodili za hlavu. Bohužel jsem ze svého ročníku zůstal s jedním kámošem a jednou holkou sám. Nepřál bych vám, pane Grimvalde, prožít nejkrásnější léta svého života v tomto obrovském marazmu nesvobody pod dohledem komunistické strany a Sovětského svazu. Za to, že můžete dnes vysílat svobodně ve vašem studiu, byste měli vděčit především panu prezidentu Havlovi, panu Kocávovi, panu Mejstříkovi, Šimonu Pánkovi, Igoru Chaunovi a dalším, kteří už dávno opustili politickou scénu a kteří se postarali o vyhnání okupačních vojsk sovětské armády, pod kterými jsme trpěli 40 let. Netrpím nekritickým obdivem k USA ani k EU, ale nikdy bych současný stav neměnil za totalitu jedné strany v područí Ruska. Z vašich vyjádření mám dojem, že čerpáte informace z putinovských serverů a hoaxů. Rád bych vám připomněl, že Sovětský svaz v rámci přeměny carského Ruska na socialistický stát připravil o život 50 milionů lidských bytostí. V Americe bylo také povražděno 100 tisíce původních obyvatel pro ekonomické zájmy. Fuj. Ale ne kvůli zvrácené ideologii. Strašně s vámi nesouhlasím, jak podprahově působíte na posluchače a předkládáte jim svůj názor jako ten jediný správný. Jsem zklamán, že člověk, který má takzvané vhledy do vyšších sfér vědomí, může být tak subjektivní. Hold, každý jsme jiný a máme jiné životní zkušenosti. PS, ty ostatní studa mě neoslovila jen Poděbrady. Takže takový napůl děkuji, že jsem teda nějakým způsobem oslovil. Na druhou stranu, já bych se rád omluvil, ale cítím bohužel, že nemám za co. Jo. Pokud jsem se vyjádřil nějakým způsobem a posluchač si to, dejme tomu, přebral po svým, to je čistě jeho postoj a jeho vnímání. Já jsem to takhle rozhodně necítil, ani to nebylo takhle myšleno. Začal bych od začátku, že jsem se jednoznačně přiznal k náklonosti k putinovskému Rusku a náklonnost k putinovskému Rusku a své negativní postoje k imigraci. Já rozhodně žádnou náklonnost k Rusku jako takovýmu necítím, to jako v žádném případě, to se omlouvám, ale to jste rozhodně špatně pochopil. Podle mě je Putin úplně stejný člověk, jako je třeba Trump nebo takhle. To je opravdu jenom jedna z loutek, která v první řadě myslí na svoje dobro. Nicméně sympatizace jako taková z mé strany vychází z jeho činů. A to je to, že třeba zakázal geneticky modifikované potraviny. Zakládají se v Rusku rodové školy. I tím, že byl na něj tlak jako takový vůbec ze zahraničí ve formě nějakých sankcí, tak ho vlastně donutili to, aby začal nějakým způsobem rozjíždět vlastně takovou samostatnost, jo, ať už zemědělskou nebo vůbec jakoukoliv. Takže v tomhle má moje sympatie a pokud to je Putin, anebo to je, já nevím, Bůh ví, kdo by tam seděl, tak je mi to úplně jedno, obdivoval bych to, i kdyby to byl Arab, i kdyby to byl muslim, nebo takhle, prostě vycházím z toho, co ten člověk dělá. Ale rozhodně chápu, že to mohlo nějakým způsobem vyznít, že sympatizuju. Spíš si myslím, že to je tím způsobem, že v dnešní době nenávidět Rusko tak strašně moderní a tak všude nám je to předkládaný jako samozřejmost a kdo to tak nedělá, tak je nějakým způsobem špatný. Že tím, že se nepřikláním k tady tý vlastně mainstreamový propagandě, tak to může působit, že jakoby obhajuju druhou stranu, ale rozhodně to není tak, že bych někomu fandil. Spíš je to, že opravdu to Rusko má dneska nějakým způsobem moje sympatie. Ale z hlediska toho těm činům, kterým je spíš tlačen
a vůbec, jakým způsobem se Rusko dneska vlastně staví k tomu, jak je na něj neuvěřitelně pořád útočeno. Jo, samozřejmě nejsem naivní, vím, že Rusko jede nějakou svoji propagandu, jako to prostě dělají úplně všichni. Takže to samozřejmě ano. Negativní postoj k imigraci a odporu k jiným etnikům a kulturám. Já negativní postoj k imigraci a k jiným etnikům a kulturám asi podle nějakého úhlu pohledu by se dalo říct, že to tak může vyznít. Nicméně opravdu se vyhrazuju proti tomu, abych byl takhle, dalo by se říct, mezi řádky nazýval nějakým rasistou nebo takhle. Určitě nejsem. Mám známí homosexuály, nic proti ním nemám, podle mě to jsou fajn lidi. Mám známí Romy nebo Cikány, nebo jak to chcete říct, i samotným Romům někdy vadí to, že se tak nazývají, prostě jsou to podle mě Cikáni a nevidím na tom nic špatného, protože se tomu vždycky tak říkalo. Nevím, proč by se to mělo nějakým způsobem oprašovat a měnit, že se to dneska jako nehodí, nebo to přijde nekorektní, když oni sami na název Romové kolikrát nejsou vůbec hrdí a nerozlišují to, jestli je někdo černý, zelený, růžový, jestli má modrý, šedý, červený, zelený oči, vlasy, je mi to úplně a úplně jedno, jestli je hubený, tlustej. To, že v dnešní době jsou tady určitý, dejme tomu, rozdílný etnika nebo takhle, který mají mnohem vyšší pravděpodobnost, to asi ne, ale mnohem vyšší jakoby prokazatelnost třeba v tom, že je u nich vyšší podíl kriminality nebo že se hůř nějakým způsobem integrují, si myslím, že kdo si tohle dneska nepřizná, tak to je prostě jenom o čistý naivitě. To jsou nic jiného než holý fakta. Nezlobte se na mě, samozřejmě neberu to všechno do jednoho koše. Znám opravdu slušný, jak Romy nebo Cikány, jak si to chcete pobrat, to je celkem jedno, tak stejně tak znám prostě zmetky bílý. Jo, vůbec v tomhle nedělám žádný rozdíl v tom, že bych to škatulkoval prostě černý špatný, to dcera určitě ne. To opravdu jste se trošku asi seknul. Prožil jsem okupaci sovětských vojsk na vlastní kůži. Samozřejmě já jsem tohle nezažil a chápu, že člověk, který projde něčím takovýmhle šíleným, jako je prostě válka, ať už je jakákoliv, jakýkoliv typu, tak k tomu má silnou averzi. Základ v tom je asi ale rozlišovat sovětskou armádu v té době, kdy v době okupace vlastně. A teď v té době, jakoby, co je Rusko jako dneska, jo, to je úplně něco jiného. To je furt, jak kdybychom se bavili o tom, jaká byla školka, ale školka za nás prostě byla jiná, nebo všechno bylo jiné, všechno se nějakým způsobem vyvíjí. A nemůžeme si podle mě furt jakoby, hrát na to, že to Rusko jako bylo tehdy, je prostě stejný i teď. To mi přijde opravdu jako úplný nesmysl. Protože vyvíjí se každý. A podle mě v tomhle směru aspoň trošku k lepšímu, nevím, no. Ale říkám, je to opravdu můj názor, ještě vzhledem k tomu, že nějaký to podprahový působení, ale k tomu se asi dostanu potom. Vy jste určitě nezažil, ano, to určitě ne. Následující léta, špatný, chápu. A pak tady bylo, za to, že můžeme dnes svobodně vysílat ve vašem studiu, byste měl vděčit především panu prezidentu Havlovi, Kocábovi, omlouvám se, pana Mejstříka neznám, Pánek, Chaun a další. Tohle opravdu by bylo asi na samostatný pořad a zbytečně bychom to drželi hodně dlouho v té politické úrovni. Nicméně já mám prostě názor jiný. Jo. To, že jsem tuhle dobu nezažil, přece neznamená, že o ní nic nevím. Samozřejmě jsem nějakým způsobem studoval. Jestli čerpám z nějakých proputinovských hoaxů nebo takhle, to se trošku obávám, jestli jste malinko nenaletěl právě té propagandě pana Jandy a toho, co se dneska mainstreamem jako hodně tlačí, že je právě in a že je to správný. To je to, co právě Svobodný vysílač se snaží nějakým způsobem vyvažovat. My neříkáme, že máme pravdu, my pouze nějakým způsobem naznačujeme nebo nabízíme nějaký jakoby jiný varianty, ale k vašemu vlastnímu uvažování. Já vám nebudu váš e-mail vyvracet, pokud je tohle váš úhel pohledu, tak já s tím prostě ne souhlasím, ale můžu ho samozřejmě respektovat. A nikdy nevidím důvod, proč bych si nemohl sednout právě s někým v klidu na pivo nebo takhle a respektovat to, že má jiný názor. To je úplně stejně jako u voleb, jo. Když si všimnete, tak třeba ohledně hostů některých, tak jsem měl Míšu Kudláčkovou, která je v úvozovkách, by se dalo říct, jako taky havlistka nebo takhle, ale to neznamená, že si s tím člověkem přece nemůžu normálně popovídat, protože ve spoustě věcí se spolu shodujeme, ať už jde ohledně nějaký, dejme tomu, ne historie, ale dějin, nebo ohledně run, ohledně duchovních poznatků a tady toho se prostě shodujeme. A to, jestli pak jde a bude volit Babiše, nebo tohle, to je čistě její věc. Já s tím samozřejmě nemusím souhlasit, ale to ještě neznamená, že toho člověka jako nebudu mít rád, nebo že pro mě jako skončil, to mi přijde nesmysl. A právě to skončení na špek právě tomu rozdělování. To je to rozděl a panuj. Jo, my si najdeme 70 společných věcí a ve dvou se neschodneme, tak prostě toho člověka nějakým způsobem odsoudím okamžitě a napíšu tady, že jsem s ním strašně zklamán. No, to mě přijde opravdu trošku jako nadsázka. Samozřejmě chápu to, že já jsem proti vám, zřejmě, když jste zažil okupaci, prostě opravdu malej tidít, prostě úplně ucho, který o životě vůbec nic neví. Já jsem si zažil svou vlastní psychickou okupaci, takže o životě jako
takovým si troufnu trošku říct, že malinko něco vím, jako, že jsem si prošel těžkostma, i když ne, samozřejmě takovýhle, určitě se to nedá srovnávat a určitě to je asi trošku hloupý přirovnávat, protože opravdu nevím, nezažil jsem a věřím, že to musí být něco šíleného. A žít v té době, takhle, upřímně, jako Sovětský svaz té doby, vůbec se nedivím, taky ho jakoby vnitřně bych nenáviděl a je k tomu samozřejmě důvod, to já nikdy neomlouvám. To, co tady bylo, je strašný, to je stejně, jako kdybych jakoby vyvyšoval Hitlera, to je taky něco, co tady prostě být vůbec nemělo, byl to omyl doby, ale bohužel jsme s tím prostě nějakým způsobem podle mě museli projít, no, to se nedá nic dělat. Ale rozhodně moje sympatie, jakoby Sovětský svaz jako takový, nebo teda potažmo dneska to Rusko, nemá. Já jsem v tomhle jsem se snažím být co nejvíc nestranný a opravdu jenom pozorovat jakoby z určitýho nadhledu to dění v tom světě a pak nějakým způsobem poukazovat, co je mi třeba nějakým způsobem malinko bližší. Jo. Protože ohledně nějaký genocidy a takhle je velký problém v tom, že my dneska, ať si to právě neuvědomujeme, a to je ten takový gro toho problému, že v podstatě žijeme právě v okupaci. My v ní normálně teď žijeme. My jsme se z ní nikdy nedostali. Akorát se předvíklo to, že předtím nás nějakým způsobem prostě diktoval Sovětský svaz, co se smí a nesmí a bylo to tady prostě příšerný vězení. Ale my jsme v něm pořád, jenom se prostě změnila ta klícka, v který jsme zavřený. Dneska se to schová za demokracii, ale když se podíváte, kam nás v úvozovkách ten tlak té Evropské unie a Ameriky tlačí, tak je to úplně to samý. O to horší, ale že předtím jsme aspoň jasně věděli, kdo je náš nepřítel. Ale dneska jsou systémy té manipulace natolik sofistikovaný, že si právě neuvědomujeme to, že jsme v podstatě zatročováni a ještě jsme tlačeni k tomu vlastně ten systém, který nás nějakým způsobem vlastně, dalo by se jít opravdu zotročuje, tak ho ještě bráníme. Jo? To je ten hlavní problém. A kdo se vlastně otočí vůči tomu systému jako takovému, tak je i hned brán vlastně tím, že nějakým způsobem je proruský nebo takhle. Ne, já bych spíš řekl, že jsem proti momentálně systémový, než že bych byl s někým. Jo, myslím, že tohle je takový základ, uvědomit si, jakoby, jaký nepřítel proti nám stojí a chápu z tohohle, když si vezme jakoby, takový koláč a představili bychom si nebo pizzu a je nakrájena na takové ty části, tak to vnímám, že člověk má opravdu ochutnáno několik částí, ale furt mu chybějí prostě kousky do té skládačky, aby ten koláč byl tak jako celkový. A pokud mě určitě nerespektujete jako nějakýho někdo, kdo něco ví víc, to rozhodně za to se ani nepovažuji, ani bych nikdy nechtěl, abych byl za někoho takového považován, tak si můžete opravdu pustit třeba pořady pana Kozáka, kterýho jsem měl, který si myslím, že třeba věkově vám bude mnohem blíž, mnohem víc zažil a mnohem líp o tomhle mluví. Jo? A budete to mít podložený nějak jako vědecky nebo tak, jak to je, a on o tom mluví tak nádherně v té úrovni, i když je to, musím říct upřímně, host, s kterým si asi nejméně rozumím, jo, protože s nejvíc věcema, třeba co on přednáší, nejvíc jakoby nesouzním třeba s jeho názorama, ale i tak přesně si vezmu to, co mi s ním prostě rezonuje a je to člověk, který bych moc rád poznal prostě a věřím, že i když to, že se spolu naprosto, nebo ne naprosto, ale třeba ve většině věcích neschodneme, tak to neznamená, že nemá svoje kvality a já je naprosto respektuju. A on krásně mluví o tom třeba, co jsem si opravdu vzal a co bych tesal do kamene, tak je, že my dneska bohužel žijeme v době chtonismu, což on popisuje krásně, že chtonická síla je vlastně, dalo by se přeložit jako ta luciferská, která vlastně všechno dobrý vezme a otočí to vzhůru nohama. Takže pokud jsme nějakým způsobem, jako by dneska jdeme se systémem, něčím, co je u nás běžný a co je prosazovaný za to, že je dobrý, tak téměř bych si dovolil dát ruku do ohně za to, že tam bude vždycky problém. To je vys přesně pan Kocá, vys Chaun, i když nechci takhle jako vysloveně proti někomu vystupovat, to úplně mi asi nejsem natolik fundovaný, abych mohl takhle někoho odsuzovat, ani to nedělám vůbec rád, protože souzení jako takový vůbec není dobrý, ale názorově, aby jsme se trošku pochopili, tak tohle já dneska vnímám jako právě to zlo. Jo, je to na principu toho a docela chápu vaší úroveň, protože jsem to dřív jakoby chápal z toho úhlu taky, že vlastně pokud jde o Havla a vůbec tady ty, jakoby celý ty havlisty nebo ty kavárnisty nebo sluníčkáři, do kterých se určitě Kocáp počítá, tak jde v podstatě o to, že oni nějakým způsobem tady prezentují to dobrý, jakoby tu dobrou myšlenku, že oni to myslí s někým dobře, jo, ve formě toho humanismu a takhle. Ale co je humánní, ještě neznamená, že je správný nějakým způsobem. Jo. Musíme se držet nohama na zemi a přemýšlet selským rozumem. To, že přece to souvisí s tou migrací, to, že je tady nějaká migrace. Já samozřejmě neškatulkuju každého uprchlíka, to by bylo prostě blbost. Já věřím, že mezi tím jsou rodiny, které opravdu potřebují pomoc. Chápu, že utíkají opravdu zbídačení z války. Rozhodně chápu to, že v podstatě, když se to vezme ještě z vyššího úhlu pohledu, tak obětě i ten terorista jako takovej, protože
se narodil někde v nějaký ideologii a já se prostě narodit někde vedle mešity, někde tak je ze mě nejspíš terorista taky. Podle mě je tohle pochopitelný, ale to už jsou chyby v tom systému jako takovým trošku ve vyšších levelech, jo, takových trošku vyšší formě ovládání, proč se vůbec tohle může dít. Ale na té nižší úrovni, když sem pro Boha přece jede očividně nějaká vlna, která není, že by někdo se sebral a utíkal z války, protože když si vezmeme ty počty těch lidí, když se vezmou ty finance, které oni potřebují na to, aby se sem dostali, to je částka na naše kolem na 250 tisíc, aby se sem vůbec dostal ten člověk v těch dolarech přes ty překupníky a tady to. Kde by na to pro Boha brali? Tak tam se ptám jednoduchou otázkou, když oni nemají nic a utíkají z válku zbídačenýho, kde na to berou peníze, aby se sem dostali, když to stojí takovýhle ohromný balík. Proč jsou to jenom mladí muži? Proč je jich takovýhle obrovitánský počet? A proč, když už se podíváme dneska čistě realisticky na to dění v tom světě, tak to očividně asi tady ta migrace, která podle mě není právě neřízená, ale je čistě účelově řízená za určitým zájmem nějakých vyšších mocností, který prostě chtějí tu Evropu rozvrátit nějakým způsobem. Z duchovního hlediska se sem prostě snaží dostat nějaký lidi, kteří, to je prostě základ vědy, jsou na jiný úrovni vědomí. Oni mají svoje kvality, dejme tomu, jsou lepší sportovci nebo fyzicky zdatní nebo takhle, ale prostě vědomím nedosahují naší úrovně. To není nic, jako že bych je snižoval. Mají jiné kvality, ale pokud jde o úroveň vědomí v probouzejícím se státu nebo v probouzející se době, jakoby ve středu Československa nebo ve středu té Evropy, kde jsme teď, a kde se rapidně zvyšuje vědomí, což ohrožuje systém jako takový, protože lidi se probouzejí nějakým způsobem, tak je jeden z nejkrásnějších a nejjednodušších způsobů, jak to udělat, tam prostě nacpat masu lidí, způsobit tam prostě chaos, způsobit tam nepokoje, způsobit tam rozdělení té společnosti pro imigranty, proti imigrantům. A tohle je přesně to, co oni v podstatě nějakým způsobem docilujou. Jo, takže tohle je můj postoj k migraci, to, že prostě někdo sem přijde nějakým způsobem a nebude respektovat moji kulturu, nebude respektovat naše zvyky, to, co tady vlastně naši předci vybudovali po stovky a tisíce let, co se tady prostě budovalo, to, že jsme se historicky prostě proti Turkům bránili vždycky. Nedávno bylo výročí vlastně u Vídně, kdy jsme to odrazili. Osmanská říše, tohle o tom se dneska málo kdy jakoby mluví a je to podstatná část, i když nepochybuji, že byste ji třeba znal, to si nedovolu takhle říkat, tak jde o to, že si tyhle věci prostě uvědomovat a propojovat je mezi sebou. Jo, tohle opravdu je velice podstatná věc. Takže rozdělovat. Mně opravdu přijde krásný příměr s těma lentilkama. Když máme prostě 100 lentilek v hrsti a já někomu řeknu, že 5 z nich je otrávených, tak on je nebude hltat prostě po hrstech. To by byla šílenost. Opravdu dnešní lidi některý, tím, že vlastně jsou pro přijímání uprchlíků v jakýmkoliv množství nebo nerozdělování jich, ale prostě všechny přijme, všichni jsou chudáci, to je prostě nesmysl. Takhle to bohužel nefunguje. A z velké části, když se člověk podívá, tak těch migrantů, kteří opravdu potřebují pomoc a jsou na tom sbíračeném stavu a takhle, je opravdu minimum. O to jde, kdyby to aspoň bylo, já nevím, 80% opravdu rodin s dětma a opravdu lidí ve sbíračeném stavu, tak to ještě beru. A kdyby se ještě aspoň nějakým způsobem chovali podle toho, já přece, když někam utíkám, tak jsem vděčný za to, že mě někdo chce pomoct a nebudu si tam přece vyskakovat. Nebudu tam tvrdit, že tam chci svoje zákony, nebudu tam prosazovat, že ve školách prostě se zakáže vepřový, nebudu tam dělat tohle, nebudu tam dělat tady to. Jo, ohledně financování toho, že takovýhle nějaký migrant dostane prostě dvakrát nebo třikrát tolik peněz než důchodce, který celý život dřel na to, aby ten stát se nějakým způsobem, dejme tomu, měl dobře, protože odváděl celý život sociální, zdravotní tyhle věci a budoval tu společnost. Na jejich zádech je ta společnost v podstatě držená nějakým způsobem, to oni to tady vybudovali, ty, po kterých se dneska plive. A místo toho, aby se staral ten stát správně u důchodce, tak tady to nacpe prostě lidem, co tady v úvozovkách s prominutím, ale opravdu nemají co dělat. Tohle mi prostě přijde opravdu šílený, když už se má někam posílat finance, ať se pomáhá tam, anebo když už, tak ať si to odnese ten, kdo tam ty konflikty způsobil, samozřejmě uměle za cílem sem ty lidi nějakým způsobem dostat a pak si to odůvodnit v médiích. Takže tohle asi k migraci. Já bych o tom mohl mluvit další 2 hodinky, jo, ale nedostali bychom se nikam a myslím, že by to bylo trošku zbytečný. Takže toť asi k té kavárně jako takový. Potom tady EU, já chápu, jo, taky tady píšete přesně, že Amerika, EU, že si to uvědomujete, že to asi není úplně super, přesně tak, jako taky mají svoji to vybít původní obyvatele komplet, jako nechat je tam už jenom v rezervacích. To mně přijde prostě paradoxní, opravdu paralela s tou dnešní dobou, že takhle jako to tak jako může vypadat, ono v tom Chorvatsku nebo dole Srbsko a takhle, tady těch částek, ono to tam vypadá bohužel dost podobně, jakoby, jo. Takže já bych na tohle byl dost opatrný. Vůbec bych se naučil trošku koukat malinko dopředu, jako jo, jak to tady třeba jednou může vypadat a já bych tomu chtěl předejít. Protože pokud havlisti a tady ta armáda kocábů a tady tomu prostě šíří, že láska, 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 fajn, já to beru, já s tím naprosto souhlasím. Ale je
potřeba to umět vidět z různých úhlů vlastně pohledu najednou. Jo, ne koukat chvíli takhle a brát to jako, a pak se na to teda kouknout takhle, ale být schopen to vlastně vidět ze všech těch úrovní najednou, aby člověk to právě to nepotřeboval posuzovat nějakým způsobem, ale uvědomoval si ty souvislosti. A tady do toho mi přesně přijde to přirovnání, že jako když láska všechno, tak dobře, tak to bereme, že lásku budeme brát jako prioritu, jo. Tak se podívejme, kde je teda láska k národu. Kde je láska k těm našim předkům? Kde je láska k těm předkům těch předků, který pokládali holí životy za to, aby opravdu jsme tady mohli žít v nějaký v úvozovkách slušný. Já si myslím, že tyhle předkové, na kterých se staví vlastně, nebo kterých my jsme si měli nejvíc cenit, kdyby tady v dnešní době byli, tak by byli ty první, co by ty ploty na těch hranicích stavili. Protože tohle, mně tohle přijde opravdu jako neuvěřitelná neúcta vůbec, jo, proti tomu, co se tady budovalo nějakým způsobem, nějaká demokracie. Demokracie je dneska jenom pojem, který v podstatě vůbec, ale vůbec nic neznamená v tom pojetí, jak je prezentovaný. Kdyby to takhle bylo, a teď třeba někoho naštvu, ale tak to podle mě je, kdyby tady demokracie byla, tak si můžu pobíhat po ulici s hákovým křížem a hajlovat si, jak se mi zlíbí. Já s tím samozřejmě nesympatizuju, ale pak bych to bral jako demokracii, jo. Můžeme si dělat, co chceme. Je tady svoboda slova? Není. To prostě ani náhodou. Pokud věříme tomu, že ten jednostranný mainstreamový úhel pohledu, který je nám všude protlačovaný skrze veškerý média, že je něco správně, to je pouze druh manipulace, který chce někdo, aby jsme přemýšleli a smýšleli a chovali se podle jednoho vzorce, který vlastně tomu vedení jako takovýmu, kdo ovládá ty média, tak který jim vyhovuje. Takže asi... Já myslím, že dneska k tomu stačí. Kdyby náhodou klidně napište, můžu do dalším vysílání to ještě nějak víc rozebrat nebo takhle. Říkám, opravdu nic proti vám nemám, jenom jsem chtěl se prostě vyjádřit takhle, protože než bych vám tohle napsal, tak bychom zestárli asi oba. Takže doufám, že tohle stačilo. Tak, mám tady nějaký postřeh ještě, mrknu na to, je to teda trošku delší, takže asi až za chviličku během písničky si to pročtu. Tak, pak tady mám další otázky. Jak se vypořádat s tím, že přátelé si myslí, že jsem blázen a nerozumí mi? To je taková úžasná, hluboká otázka a je hlavně praktická, protože si myslím, že velká část lidí se s tímhle bohužel může nějakým způsobem setkat. Ale já se na tohle asi vrhnu až po písnici, protože půl hodinka už stejně uplynula. Takže si dáme krátkou pauzu a pak se vrhnu na další otázky. Když tak samozřejmě můžete psát další otázky na studio.poděbrady@gmail.com nebo na Skype studio.poděbrady@svcs anebo SMS-kou 731 462 130. Tak za chvilinku pauza, za chvilku jsem zpět. Tak máte mě tady zpátky. Já jsem si pročetl tady postřeh od posluchače nebo čky, netuším. A přečtu, protože to je k věci, takže miliard do kmelu dodávám. Měl by si pán zjistit, kdo všechny armády, které nás okupovali v 68. k nám pozval. Byli to někdo z našich, bohužel. I ty ruští vojáci v 68. nevěděli, proč tady jsou a co se děje. A převrat 89. byl připravený, včetně Havla. Já se rozhodně dnes necítím být svobodný člověk, demokracii zde nemáme. Také mám mezi kamarády homosexuály, ale na ten hnusný pochod Prague Pride by nešli. Žila jsem se Srbem, Polákem, nejsem rasista, ale imigranty tady nechci, asi tak. Pánovi doporučuje do no-go zóny, nevydrželo by tam ani 5 minut. Ještě dodávám, že málo kdo si uvědomuje, že v 89., kdy byla vláda, chtěl, tak by mohla do lidí klidně střílet, asi kdyby chtěli. Slyšel jsem, že na střechách byli odstřelovači, ale nestřílelo se. Vše bylo připravené, jak v NDR, tak i jinde, tak i u nás. Takže asi tak. Michaela. Zvláštní tady posluchačka chvíli píše jako muž, jako žena. Jsem z toho trošku zmatený, omlouvám se. Takže... No, říkám, o tomhle by se opravdu mohl udělat samostatný pořad a na svobodný vysílači jich naštěstí bylo mnoho a mnoho, zejména Martin Marcikán se tímhle tématem hodně zabýval, když bylo právě výročí toho Havla, co to bylo ve skutečnosti asi za osobu. Já tohle chápu a bohužel z určitýho úrovně vlastně duchovního nadhledu nebo náhledu by se dalo říct, že právě to je na tomto země třeba to nejsmutnější, že opravdu ten systém manipuluje skrz tu dobrotu, dalo by se říct každým nás. V každém člověku je takový to světlo, takový to někde, i když to nevypadá, tam opravdu dřímá ta čistota, ta boží jiskra nebo empatie. Prostě všechno tohle je ukryto v nás, každý to tam má bez výjimky. Nebo i když, no, nechme to bez výjimky. A no, ono s výjimkama, ale to je jedno. A opravdu...
On právě na tom, že každý člověk tendenčně, nebo téměř každý v sobě vlastně má tu touhu někomu pomáhat, že vlastně nejsme všichni ty špatné bytosti a takhle, tak na tom se to právě postaví. Na tom se postaví vlastně nějaká taková ta iluze, že vlastně toho, že to pomáhat prostě nějakým způsobem musíme a že to je to správný, jo, ale přestává tam fungovat právě zdravý rozum, jako odsaď pocaď, přece nebudu pomáhat někomu, když to bude stát můj vlastní život, jo, to je přece proti logice, je to naprosto nesmyslný, takže ohledně toho, že byl převrat připravený a naplánovaný předem, potom je tolik dokumentů a takových faktických opravdu informací, že o tom právě třeba už vůbec nepochybuju, proto na toho člověka nahlížím tak, jak na něj nahlížím. A to, že si tady opravdu pár lidí jako zacinkalo klíčema a teď se prostě celý Sovětský svaz ve svýho budnosti prostě otočil a utek, je prostě opravdu naivní. Jsou důkazy o tom, že probíhaly schůzky už dávno předtím, ať už právě se zmíněným Havlem, a všechno bylo prostě dopředu naplánovaný. Bohužel se vždycky k moci dostane člověk, na kterého se ví nejvíc špíny, protože je pak právě ideálně manipulován a ovládán, ale opravdu chápu, že to je právě na principu toho, že ten člověk v sobě má tu tendenci jakoby pomáhat, anebo že je dobrý, takže skrz to se manipuluje a hodně cítím, že bohužel spousta lidí to, že se nechtějí vlastně zbavit toho, nebo nechtějí si, bojí se bránějí si uvědomit to, že ten Havel a vůbec tady ta celá kavárna a sluníčkáři vlastně nejsou dobrý v tom, že by v podstatě ztratili nějakou tu naději. Naději toho, že opravdu tady bylo kdysi to světlo a jako to fungovalo, jenom se to zkazilo. Ani prd, bohužel to světlo tady nebylo v tom poměru, aby něco nějakým způsobem ovládalo nebo řídilo v podstatě nikdy na týhle nízký úrovni. Vždycky to byla prostě jedna bouda na druhou. A čím dřív je ochoten si prostě přiznat tady to, že opravdu i to, čemu jsme třeba věřili, ať už slepě, nebo prostě i v dobrý víře samozřejmě, že je prostě dobrý a že to nějakým způsobem fungovalo a že se potom dneska plive, ono to bývá opravdu úplně obráceně. V té době chtonismu to opravdu je tak, že všechno je vzhůru nohama. A tím spíš, když si vezme, že ten systém je opravdu obluda, která funguje úplně nelidským způsobem. A když nám ta obluda něco předhazuje, něčím nás láká nějakým způsobem, tak to asi nebude něco, za čím bych šel. Jako já na tohle prostě neslyším a energeticky to vnímám opravdu jako průšvih. Takže asi takhle. Opravdu, bohužel to je na té naději takový to prostě, že si spousta lidí nechtějí přiznat, že až takhle to tady opravdu bylo celý otočený, řízený, zmanipulovaný. Až takhle opravdu je ta dnešní doba taková zrůdná, v který jakoby dneska žijem politicky, že to prostě opravdu tak je. Já vím, že to bolí, vím, že to je těžký, ale čím dřív si tohle člověk je ochoten připustit, tím dřív bude aspoň vědět, kde je, bude mít čistou startovní linii, řekne si aha, tak ono fakt bylo všechno úplně jinak, nějakým způsobem to fakt stojí komplet za prd, ale pak aspoň víme, jak jsme na tom. Jo. Pak si uvědomíme, že jsme v té žumpě, jo, můžeme sundat ty růžový brýle, který nám tohle jako nějakým způsobem brání to vidět, rozhlídneme se, řekneme, no pěkný, jsme teda v tom až po uši, ale víme aspoň, jak jsme na tom, protože když zjistím, že v té žumpě jsem, tak asi budu mít logicky nějakou tendenci z té žumpy vylíst, nebo s tím něco dělat, ale nejdřív si to musím uvědomit, takže asi takhle. Jo, vzhledem k tomu ještě teď mě jenom naskočilo, jak tam bylo to, že pod Prahově jakoby někoho přesvědčuju. Já jsem, prosím vás, doufám, snad nikdy neřek. A jestli mi to uklouzlo, určitě jsem tak nemyslel, že já mám nějakou pravdu. Rozhodně ne a dokonce si myslím, že se fakt snažím to zdůrazňovat do vysílání, do veškerých, že prostě je to jenom můj čistě úhel pohledu. Jo, to, že se mnou nikdo nesouhlasí, je naprosto v pořádku a já to respektuju, jenom se snažím svůj úhel pohledu vysvětlit. Jestli mi někdo opravdu v rozhovoru ideálně z očí do očí prostě vysvětlí, že to celý bylo jinak, tak to velice rád přehodnotím a budu mu vděčný za to, že mě ukázal, kde jsem se mohl mýlit a mohu se posunout dál nějakým způsobem. Nicméně já jsem v tom obdivu Havla byl, pak jsem si to uvědomil, pochopil a dnes to vidím prostě jinak. Většinou to bývá tak, když člověk má celý život nějaký názor a zastává ho, tak to nebývá dobře. Jo, většinou je člověk na správné cestě, když jako jde do té sebereflexe, tam se rozhlídne a uvědomí si třeba něco a změní. Pak už prošel nějakou změnou a většinou po té změně člověk dosahuje, dejme tomu, nějakého posunu nebo nějakého jiného úrovně třeba vnímání té reality jako takový. Ale jestli jsme vyrůstali v tom, že něco bylo špatně a tohle je jediný dobrý a my furt stojíme za tím, že tohle je správný, tak tam bych byl opatrný a moc bych přemýšlel nad tím, jestli to nemůže být trošku obráceně. Tak tím bych uzavřel politické okénko. Jinak za e-mail děkuju, klidně napište znova, byl to zajímavý. I přivítám podobné e-maily, rád takhle aspoň budu mít o čem vysílat, protože mi to přijde zajímavý, protože to chápu, taky jsem opravdu dřív takhle uvažoval.
Takže, jak se vypořádat s tím, že přátelé si myslí, že jsem blázen a nerozumí mi? Jak se s tím vypořádat? Já si myslím, že v první řadě tohle funguje na té úrovni, že sami o sobě pochybujeme, že jsme začali studovat nějaké věci. Většinou to vnímám tak, že tohle je na úrovni ještě víry, kdy vlastně lidi věří třeba v něco, protože jim to třeba nebo je to logický, jo, že nějaké duchovní věci tady existují, jsou tady nějaké energie, jsou tady věci, co nás přesahují. Uvědomí si, že třeba fungují nebo existují inkarnace, že tady opravdu nejsme jako narodíš, umřeš a pak nebo křesťanství, pak peklo nebo nebe a to, že to opravdu je daleko, ale daleko až nepředstavitelně složitější systém, který ve finále pak v té komplexnosti je naprosto jednoduchý, akorát to prostě nic není na první pohled, tak jak se zdá. A já tohle znám, protože jsem s tím prošel úplně přesně. Myslel jsem si před pár lety, že to mám úplně vyřešený, že opravdu mám, jak se říká na salámu, co si o mě druhý myslej a že mě mají za blázna, za nějakýho magora. Dokonce jsem tomu i věřil určitou dobu, než jsem šel právě na nějaký konstelace, kde jsem si šel fakt do hloubky. Tam jsem si to hodně, hodně vybrečel, protože mně přišlo jedno z nejsmutnějších věcí na tom, když člověk prostě serve, dělá problémy, chlastá, prostě je opravdu fakt člověk, nevím, asi ne určitých kvalit, tak je braný společností jako, že to je normální. A pokud začne meditovat, začne zdravě jíst, začne nějakým způsobem prostě přemýšlet o tom světu, začne koukat s nějakým nadhledem a myslet třeba i na lidi kolem sebe, hledat ty chyby v sobě nějakým způsobem, nehledat je furt venku, snaží se třeba změnit zaměstnání nebo žít opravdu nějakým lepším životem, začne třeba meditovat, respektovat druhý, přírodu a tady to a přemýšlí ve vyšších souvislostech, tak teprve potom je považovaný za blázna. Takže tohle mi přišlo opravdu v regresi, jako, ne v regresi, v té konstelaci jako hodně silná rána, kdy jsem si opravdu přiznal, že tohle zpracování nemám a že mě to neuvěřitelně mrzí. Že opravdu člověk, který se rozhodne být, dejme tomu prostě lepším člověkem, tak je zesměšňovaný, nějakým způsobem se na něj prostě kouká jako na nějakého cvoka nebo takhle. Takže pak už to teda teď už můžu říct upřímně, že to vyřešený mám a je mi to fakt jedno, co si o mě lidi myslej, protože dneska díky tomu, že jsem spoustu přátel ztratil, tak jsem spoustu nové získal a myslím si, že až dneska dokážu opravdu ocenit, co to skutečné přátelství je. Neříkám, že některý přátelé mi z minulosti nezůstali, ale to jsou ty, kteří mě respektují i takovýho, jaký jsem, protože i já respektuju to, jaký jsou oni. Myslím, že je problém, když budeme soudit druhý, že oni jsou nějakým způsobem nevědomí nebo tady to nebo tohle, tak si nabíháme na to potom se vnitřně cítit stejně souzení, když budeme soudit i my. Jo? Takže pokud budu odsuzovat, tam ten je takový, tam ten je nevědomý, tak si možná budu cítit i já jako odstrčený, že vlastně já jsem ten vědomý, ten jiný. Jo, myslím, že tady je dobrý like nesoudit a hlavně si to připustit. A hlavně mi ještě přijde, že na tohle pořád na té úrovni víry. Jo? Pokud pochybuju nebo si nějak se mě dotýká vnitřně to, že si osoby o mě lidi myslí, že jsem se třeba zbláznil, tak cítím, že tam ještě není jakoby ta vnitřní ukotvenost v té jistotě toho, takže vlastně pochybuju i já sám o sobě. Furt mám takový ten otazník u sebe, tyjo, a nezbláznil jsem se opravdu. Jo, opravdu jsem nepodlehl nějakým manipulacím nějaký sekty, nebo opravdu mě nevygumovala hlavu nějaká knížka nebo nějaký pořad z vysílače nebo takhle. Takže tam cítím vnitřní jakoby jakoby neujasněnost, která většinou pramení z toho, že člověk nemá nějakým způsobem zážitky. Myslím, že tohle pramení z toho, že tam chybí duchovní praxe jako taková, aby člověk ty zážitky měl, protože pokud už nějaký prožitek takhle má a zažije to, tak už mu to nikdo nevysvětlí, že to je jinak, protože už to zažil. Má to jako důkaz, ví, že to funguje, ví, že to existuje a může z toho vycházet a to je jako pevný základ, kde už jim pak jako těžko někdo může vyvyklat. A pokud se neustále pohybujeme mezi lidmi, kteří nás nějakým způsobem takhle stahují, tak buď bych si dořešil ten vnitřek a určitě by to mělo zapadnout a člověk se vlastně nadnese nad to a pokud si z toho opravdu nic nedělá. A nebo bych vyměnil přátele, pokud je opravdu destruktivní, může to být i jeden z účelů toho, proč vlastně třeba se máme odpoutat od lidí z minulosti, protože nás třeba opravdu zbytečně táhne někam dolů a dát si ty priority. Prioritně prostě jsem tady já jsem číslo jedna ve svém životě, z takový tý v úvozovkách sobeckosti, ale čistý prostě. A odpojit se od těch lidí asi nějakým způsobem stahujou nás prostě dolů. Znám to, bývá to nepříjemný, takže pokud se s tím dokáže vyrovnat člověk, může být jeden z úkolů toho, proč tohle zažívá, že má prostě mít přátelé, jako je to úplně jednoduchý. Takže i tohle bývá samozřejmě opravdu těžký rozhodnutí a člověk lpí vlastně tím strašně na té minulosti jako a tak, takže tohle doporučení. Potom, je meditace nezbytná k duchovnímu růstu? No, to je taková zapeklitá otázka, musím přiznat, že jsem se poctivě na ně vůbec nepřipravil, jo, že si je nečtu dopředu a nepřipravuju si odpovědi. Nechám to plynout, jak to půjde. Takže nezbytná v určitým fázi života si myslím, že není. A dokud se dojde do určitýho bodu, tak si myslím, že se bez meditace nebo nějakého opravdu
vyššího záměru, který právě může přijít ve formě nějaký zkušenosti, kterou bychom třeba úplně i nechtěli, tak se prostě neposuneme dál. A myslím si, že meditace je právě způsob toho, aby jsme se vyhli tady těm jakoby v uvozovkách nepříjemným třeba zkušenostem, když jakoby dlouhodobě tlučeme hlavou o strop, jo, už jsme se někam dostali a teď už jako potřebujeme dál, ale sami jsme si nastavili strop v tom, že prostě meditovat nechcem, nebo že nás to nebaví, nebo že jsme líní, nebo tady to. A narážíme hlavu na ten strop, tak ten strop jakoby přituhuje, tvrdne, je to čím dál tím horší a horší, a když prostě neuvědomíme to, že to nějakým způsobem k tomu životu v další fázi prostě patří a že jinak si ty vnitřní bloky prostě nevyčistíme. Jo, říká, nemusí to být meditací, ale může to být v tom, že tak nechcete meditovat, tak fajn, to jděte třeba na nějakou regresi, nebo na nějakou konstelaci, nebo na něco takového. Běžte prostě tím stínům naproti a čistě jde se nějakým jiným způsobem. Ale z mý vlastní zkušenosti musím říct, že u mě prostě to došlo do fáze, kdy už jsem se potom začal posouvat téměř jenom třeba v těch meditacích a pak skrz ty meditace jsem se začal posouvat tak, že už mi opravdu stačí jenom žít, jenom být a vlastně neustále člověk má ten rozšířený stav vědomí vlastně pořád, jo? Je vlastně na půl jednou nohou v té meditaci, ale ne v takové hloubce, aby opravdu nebyl úplně přítomen v té hmotě, ale je vlastně na půl tam a na půl tady, jo? Je tak jako akorát na té hraně, ale úplně přesně, aby měl přesah nahoru, zároveň aby byl ukotvený, je to o tom středu, ale tak, jak to cítíme, tak si myslím, že v určitý fázi už to prostě bez meditací dál nepůjde, no? To je čistě můj názor. Tom další otázka, co dělat? Jo, že se člověk bojí posouvat, protože kdysi někdo pravil, že čím si dál, tím na tebe čekají náročnější zkoušky. Tak s tímhle blokem bych se vypořádal asi tak, že bych za sebe řekl, že to je úplná, teď jsem chyběl hodně zprostej blbost. Jo, opravdu, už jsem to, myslím, i několikrát zmiňoval do vysílání, jsem rád, že se o tom i několik lidí baví, že se o tomhle mluví. Tohle mě přijde opravdu dogma, který prostě není skutečný, nebo já to aspoň takhle zažitý nemám. Zkoušky chodí, jsou nepříjemný a můžou se nám v určitý úrovni nebo v určitý době posunu zdát, že jsou třeba náročnější nějakým způsobem. Ale je to proto, že přichází další a další. Nemusí to být, že jsou těžší a těžší. A nebo to spíš tak člověku třeba přichází, protože ho čekají tvrdší rozhodnutí. On nejdřív se rozhodnu, že třeba nebudu tak koukat na televizi, což je přirozený, že? Ale potom si řeknu, že prostě budu, já nevím, opravdu dělat něco se svým tělem, nebo třeba změnit stravování, což už jsou nějaké jakoby zkoušky, jestli člověk vydrží. A když to třeba překoná, tak přijde to, že furt se člověk dostává víc do sebe, víc dovnitř, víc blíž k tomu svému skutečnému já, blíž k té duši. A tam třeba už ta duše vysílá informaci, že ani ta práce není v pohodě. Jo, že tohle vlastně vůbec nechceme takhle žít, že vlastně ten partner třeba nám nevyhovuje, že vlastně, jo, a takže spíš tím, jak objevujeme čím dál tím víc sami sebe, tak si zjišťujeme, až v jaký hloubce té manipulace v podstatě žijeme a jak nejsme autentický a jak moc si přejeme změnit. Takže vlastně my spíše si uvědomujeme s postupem času důležitost změn v té velikosti jako takový, jo, že opravdu mnohem víc věcí, než jenom to nekoukat na televizi, nám změní ten život a že ten celý život je trošku o něčem jiném. Takže spíš si to vnímám asi tak, ale nicméně rozhodně nesouzním s tím, že to je do nekonečna, jak to většinou bývá, že to právě může způsobit ten blok, protože v určitý fázi právě funguje to, že naopak se to přehoupne a když uděláte už dostatečný počet ať už drobných změn, anebo pár těch velkých, tak se vám začne žít neuvěřitelně, ale opravdu až neuvěřitelně lehce. Jo, všechno vám bude plynout, zjistíte důvod třeba své inkarnace, zjistíte, v čem máte obrovský potenciál, začnete to rozvíjet, začnete na sobě pracovat, ale ne ve formě toho, že vás to obtěžuje, ale začnete si to užívat. A to je gro, který bych moc rád, aby posluchači dosáhli, nebo přál bych to komukoliv, aby přestali brát duchovní vývoj nebo osobní rozvoj, nebo jak to chcete nazývat, něčím, co je nepříjemný, nebo to nějak jako zabírá moc času, nebo to je něco, co nás jako obtěžuje. Vůbec ne, opravdu jde si to užívat, je to potom zábava, chce to opravdu brát ten život trošku s nadhledem a brát to jako hru, což taky není úplně hned, ale časem to tak rozhodně funguje, takže doporučuji tímhle se úplně neřídit vůbec, tímhle dogma vymazat z hlavy, že čím budu dál, tím budou chodit tvrdší zkoušky, je to blbost, protože jak bych jako začal, jo, z praxe, tak začnu meditovat, dobrý, tak přijde tohle, pak přijde vyhazov, rozchod, pak mi umře máma, pak mi umře dcera, pak umřu já, nebo jako co by mělo být pak jako ještě dál, jo, když už jdeme do těch strachů jako nejhloubší, to blbost, prostě takhle to nefunguje, je to blbý dogma a kdo to opakuje, nějaký učitel nebo takhle, tak prosím, už to nedělejte, jo, strašně ty lidi blokujete a třeba se ani neuvědomujete jak. Takže, další máme, musí člověk projít osvícením jen skrze utrpení? No, to je hodně podobný. Myslím si, že ne. Záleží na tom samozřejmě, jak si to ta duše naplánuje vlastně, než se sem inkarnuje, jakým způsobem to probuzení
přijde. Může se člověk vlastně už narodit probuzený a nějakým způsobem, ať už vidět ten život z nadhledu nebo ne, anebo trpět třeba i tím, že probuzený je, ale je to určitě o zkušenostech. Myslím si, že utrpení není podstatný a mnohem lepší je opravdu se dostat třeba k vysílači nebo k nějakému dobrému terapeutovi nebo k nějakou dobrou přednášku nebo opravdu na něco, co má nějakým způsobem smysl, když má život štěstí a nenaplánoval si, že si projde nějakýma manipulacema a guruama a takhle, tak má kliku v tom, že právě předejde ohromnému spoustě utrpení, protože většinou utrpení přichází vlastně z nějaký nevědomosti. Jo. Krásně to zase říká Pierre, když uvěříte blbosti, budete trpět. Takže jestli věříte spoustě kravinám, tak je celkem pochopitelný, že v životě trpíte. Ale určitě to není podmínkou. Znám spoustu lidí, kteří dosáhli nějakého pokroku nebo osvícení nebo probuzení, nebo jak to chce kdo nazývat, aniž by v životě nějak extrémně trpěli. Není to podmínkou. Já jsem trošku třeba jiný případ, ale to je jiný. Je to opravdu naprosto individuální, ale podmínkou to rozhodně není. Jo. Jsou lidi, kteří opravdu životem proplouvají celkem v klídku a i tak se rozvíjejí, a i tak jsou opravdu úžasné bytosti a takhle. Pravda je v tom, že pokud vlastně člověk třeba nějakým způsobem přejde jakoby ten bod toho, kdy ta duše se rozhodla, že se teda rozvíjet bude, nebo si to třeba naplánovala a řekla si tak od tohohle dne, já prostě se, jo, dejme tomu probudím, nebo takhle, to všechno je samozřejmě naplánovaný před tou inkarnací. Tak nějakým způsobem, když to jako přehlídne a jede jako dál v těch starých kolejí, tak ta duše jako, tak jako vnitřně, halo, dámhle, si zapomněl, že už jsme prošli nějakou fázi a teď už bychom to měli trošku jako jinak, jo, nebo takhle. A furt jako člověk dělá, že nic a nic, tak pak se začnou dít v životě takový jakoby tlaky toho vesmíru i té duše v té koexistenci dohromady, že vlastně aby jako člověk si toho fakt všimnul, jo, tak začínají takový ty malý klopítání v tom životě, pak to začne být takový trošku tuší a když furt tohle člověka nevede jakoby motivačně k tomu, aby teda za sebou už něco začal dělat, tak se to přitvrzuje a přitvrzuje, ale v tom dobrým, aby se to vlastně člověk zpětně uvědomil a mohl teda jakoby doplnit, dejme tomu to, proč jsem třeba vůbec narodil. Jo, že tohle si myslím, že spíš takhle to je třeba vnímaný. Takže to bylo skrz utrpení. Kdy ve vztahu přestane pro mě být přítel zrcadlem? No, to je zajímavá otázka. Možná asi v tu dobu, kdy budou dostatečně ty bytosti jako jednotlivci vyčištěný natolik, že si nebudou mít co zrcadlit. Asi tak, jako když budu já uvnitř čistý, tak nebude důvod, aby se mi něco zrcadlilo a obráceně. Jo? Takže v tom vztahu si myslím, že buď to je o obrovským vývoji toho jednotlivce v tom vztahu jako takovým, že dejme tomu, když jste s partnerem, který je třeba nevědomý, a vy opravdu jako fakt trpíte, ale dostatečně to zrcadlení vlastně vnímáte a zpracováváte si to v sobě a zpracujete si snad všechno, co je vám zrcadleno, nebo si to aspoň uvědomujete, tak přestane být důvod k tomu zrcadlení a pak se vlastně posouváte už sami bez toho, aby byl důvod, aby vám to někdo ukazoval. Jo, pokud jste se tady zmínil přítel, tak většinou je to přítel, protože to je člověk, který nám je nejblíž. Jo? Je to vlastně takový nejbližší, nebo děti, nebo rodina. Jsou to ty nejbližší blízký, kterých prostě si nemůžeme říct, hele, já na vás prdím a odejdu od stěhu se, prostě už vás v životě neuvidím. Je to něco, co od sebe jako neodstřihneme úplně. Jo? U toho partnera to třeba ještě jde, ale hodně u těch rodiny, u těch dětí, hodně to zrcadlo je takový jako intenzivní, protože nad tím prostě nemávnete rukou. To nejde jako jen tak, jako na tebe prdím, jako by ses nenarodil, když některé bytosti jsou toho schopný taky. Ale by sebe samých s uvědomění si toho, co je nám zrcadleno vlastně a s jakým důvodem se nám to právě ukazuje, aby jsme si toho všimli a začali to kultivovat, tak to začne slábnout, pak to vlastně téměř přestane zrcadlit a pak třeba v určitý fázi, co jsem třeba procházel, tak už jako nechápete, že se vám to zrcadlí, ale ono už je to v té čisté formě. Ale to je třeba, dejme tomu, kdyby se ten člověk dotyčnej dal třeba na cestu opravdu nějakého terapeuta nebo něčeho takového, tak potom ty bloky musíte jasně vidět, aby vám u nich byly markantní, ale to neznamená, že jsou to vaše bloky. Jo? To bych prostě musel říct, že každý člověk, co u mě byl na terapii nebo takhle, to bych byl totál KO, protože jako s čím mi sem lidi chodí, tak to si vůbec nemůžu představit, jako že bych tohle v sobě nějakým způsobem měl, protože to jsou prostě úplně snad všechny možný problémy, co si kdo dokáže představit na prostý intenzitě. Jo, což vlastně ani není možný, že bych tím byl já, protože to bych byl stělesněný zlo tady na té planetě. Takže opravdu takhle už to přestane pak fungovat a začnete to opravdu vnímat třeba z té pozice toho aha, aby si člověk uvědomil, jo, takovej jsem býval taky, ty brďo. No jo, tyjo, to byla síla. Jo, a už si můžete třeba skrz ty vzpomínky a pak to vidíte čistě jakoby
té terapeutické úlohy, že to třeba musíte vidět, aby prostě jste mohl pomoct, takže úplně přijde člověk a drnk, jo, tak tady se bude řešit tohle. Jo, takže to asi tak, to zrcadlení funguje do určité doby, dokud je potřeba v podstatě, ať už potom ztrácí nějakým způsobem smysl, tak není důvod si něco nechat zrcadlit, když je dostatečná ta sebereflexe. Hodně to je o tom, zase to budu opakovat, to vnitřní oko, jedno oko dovnitř, jedno oko ven. Jo, pokud neustále budu vlastně tím životem plout, ale v přirozenosti, než se budu nějak hrozně snažit, to je tak na pakárnu potom, jo, když, nebo na nějakou slušnou schýzu. Ale pozorovat opravdu, co se v tom životě děje, pozorovat takový ty v úvozovkách náhody, zjišťovat neustále vlastně v tu chvíli, kdy se mi teda návěc děje, proč se mi to děje, za jakým účelem, co mi to má ukázat, co to ve mně ukazuje, kde mám ten blok, co to způsobuje, že to musím vidět, jsem teda takovej a rovnou to řešit, tak pak není důvod toho zrcadlení, protože jste vlastně dosíl toho, že to zrcadlo není potřeba. Tak potom. Já koukám, máme hodinku za sebou, otázky od posluchačů zatím žádný, takže dám asi další písničku, potom se pustím asi na zbytek otázek a pak bych měl, doufám, nevím, ale zkuste mi schválně říct, posluchači, jak to cítíte vy, protože já si úplně nejsem jistý, ale mám docela hodně zajímavých zážitků právě skrz nějaký ty očisty nebo to léčení, co takhle dělám a nevím, jestli je vhodný to prostě prezentovat, i když bych to nechal úplně bez odezvy, jakoby bez samozřejmě jmenování nebo takhle. Jo, že bych nazdíl nějaký zkušenosti právě z těch terapií nebo tak, protože kolikrát to jsou hodně zajímavé věci s tím, že by to bylo samozřejmě naprosto anonymní, ale nevím, jak to, jestli to prostě nějaký kodex, že by se o tom mluvit nemělo. Zkuste mi poradit, nebo jak to cítíte vy, já cítím, že by to mělo být v pořádku, pokud nikoho nebudu jmenovat nebo tak. Tak bych se již tak eventuálně, pokud nebudou dotazy, podělil o nějaký zkušenosti z těch terapií třeba, protože občas se tady dějou fakt hodně zajímavé věci a myslím, že by to mohlo někoho eventuálně zajímat. Tak zkuste mi napsat, mezi tím tam dám jednu písničku nebo dvě, uvidíme a pak se již tak šoupnu ještě k něčemu dál. Tak zatím se loučím a 4,5 minutky další píseň. Tak opět jsem tady, ještě jednou zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače. Mám tady od posluchačky právě reakci na to, jestli je vhodné sdílet vlastně nějaký terapeutický zážitky. A píše, ahoj Jardo, myslím, že je v pořádku podělit se o zkušenosti s terapií, pokud je zachována anonymita a velmi lidem pomáhá, když slyší, že v tom nejsou sami. A někdo má podobný problém, mě osobně by tohle velice zajímalo. Já to musím nějakým způsobem sdílet, že to cítím stejně. Zároveň si myslím, že pokud to je třeba člověk, který poslouchá, je to posluchač, protože mám terapie i od lidí, kteří nejsou třeba jenom posluchači, ale jako běžně by se dalo říct nebo na doporučení nebo takhle. Tak i tak si myslím, že by to mohlo mít vhodný potenciál v tom, že se ten člověk třeba připomene, jo? Protože kolikrát ode mě to jsou vlastně sdílené informace, ale já jsem to jako zažil a viděl ty věci na vlastní oči nebo na vlastní třetí oko, co se dělo a takhle. Protože bych asi nezdílel úplně jako věci ohledně toho, co jsme si povídali, třeba ohledně té psychospirituální terapie, ale spíš o těch očist, co se z člověka dá vytáhnout, tak je to potom navázané na nějaké informace, jak to probíhá nebo takhle. Takže myslím, že v tomto by to snad mělo být v pořádku. Pokud by třeba poslouchal někdo, o kom bych se třeba zmínil, by si to nepřál, tak mi napište, klidně to z toho, potom z toho seznamu nebo z toho archivu můžu smazat, pokud by to opravdu někomu vadilo. Ale domnívám se, že pokud bude opravdu zachovaná anonymita a bude to čistě zase z mýho úhlu pohledu a nebudu někoho zmínit konkrétně a tak, tak jedině může podle mě snad pomoct to, že si to ten dotyčný ať už připomene, anebo třeba nějaký posluchač zjistí, že v tom není sám, nebo to cítí stejně, nebo něco takového. Potom to tady rozhodně se podělte o zkušenosti s terapií. Třeba to pomůže osvětlit důvody totální paralýzy a zabetonování na mé cestě po hladkém začátku blok, který se nechce hnout. Může být, no. Takže potom se to určitě pustíme, ale ještě tady mám nějaký otázečky, takže to bych rád doodpověděl. Kdyby se to eventuálně natáhlo, tak bych na to asi udělal samostatný pořád. Eventuálně by pak bych mohl schánět, i když těch lidí bylo tolik, že nerad bych každýho obvolával, jestli se to můžu zmiňovat, ale nechme to tak, já cítím, že to je v pořádku. Spousta terapeutů, ať už třeba 5, 6 nebo podobně o tom taky mluví, když zachovávají anonymitu, takže si myslím, že to musí být v pořádku. Tak. Jak se donutit na sobě intenzivně pracovat, když jsem na to líná? Rozhodně se nenutit, rozhodně bych tam vynechal to intenzivně, protože není důvod na sobě intenzivně pracovat nebo takhle, tak tam musí být trošku větší zodpovědnost v určitý práci na sobě, dejme tomu.
Takže ta, a mě to hlavně baví, takže jako intenzivně a stále jako neumím nějak představit, že bych se jako nějakým způsobem nerozvíjel nebo neposouval, protože jak jsem zmínil několikrát, to už je opravdu jenom stav toho člověka, v kterém on žije, ono to jako už nejde se ani neposouvat snad. Určitě jsem několikrát v životě jako, tak jako zatoužil, bo potom se třeba jako neprobudit vůbec a žít si furt v tom dogmatu, jako, že to bylo mnohem snažší ten život, i když nebyl. Byla to hrůza, trpěli jsme vnitřně stejně, takže tak jsme aspoň víme, jak jsme na tom. Ale určitě ne donutit, jo, rozhodně bych se do ničeho nenutil, spíš si třeba uvědomit tu důležitost toho a brát to, opravdu se to zkusit brát jako tu hru. To je to obrovsky pomáhá, nebrat ten život až tak vážně, opravdu si z toho umět udělat srandu, což jako Češi nebo Slováci umíme úplně perfektně. Takže opravdu i z vlastních chyb, opravdu si z toho udělejte legraci, když se o něco snažíte a nedaří se vám to, tak to prostě berte s humorem, ježíš, žádný učený z nebe nespad, protože kdyby se tak dělo, nebyl by důvod, aby padali, když bychom všechno uměli. Všichni se sem učíme, chodíme učit a nějakým způsobem posouvat a takhle. Rozhodně mě třeba pomáhalo si uvědomovat, že to je něco vlastně, proč jsem se sem vůbec jako narodil, se právě posouvat. A když se posouvat jako nebudu, tak vlastně nedělám to, proč tady jsem. Jo, je to něco, jako kdybyste šli, já nevím, na fotbalový zápas a tam jste si prostě sedli na hřiště a začali sedět, vlastně jste zjistili, že vám to ještě moc nejde a že vás to vlastně, že na vás koukají lidi a že to neumíte, uděláte si ostudu, ale víte, že prostě smysl toho je ten zápas odehrát. Jo? A ve finále ho odehrát trošku slušně, nebo po případě třeba ty lidi, co tam budou sedět na tom trávníku, zvednout a pomoci jim hrát taky, ukázat jim, jak jste se to učili vy a tak. Takže určitě to vnímám jako něco, co je přirozený. Jo? Pouze jak jsme právě v té manipulaci a takhle, tak si myslím, že nám to přijde jako něco, co je třeba nepříjemné, nebo takhle opravdu se to dá užívat nějakým způsobem. Další reakce. Ahoj, slyším, o čem mluvíš a nějak to se mnou rezonuje. Před nějakým časem jsem se vydal na cestu za horizont všedností. Prožil jsem hodně krásných, ale i méně příjemných zážitků a prožitků. V poslední době se mi děje, že dělám lidem hromosfot a jsem pro ně divný. A nejvíce pro ty, kteří jsou taky na té své cestě takhle. Hodně s tím pracuji, protože to nebývá příjemné a dívám se do sebe, jaké je i má úloha. Každopádně moc díky za tvé zkušenosti. Děkuju za reakci. Stává se to. Jo? Opravdu, když se stanete světlem, tak můžete prozařovat tmu, ale taky budete lákat můry. Takže chce to opravdu v tomto trošku vytrvat a když už opravdu se člověk někam posune a začne přitahovat nějaký lidi, ať už skrze to, že začne mít potenciál je třeba probouzet, anebo nějakým způsobem jim ukázat, nebo má v sobě nějaký talent, nebo nějaký dar, nebo už něco rozvinutějšího, třeba nějakým způsobem, co může tím druhým pomoct, tak se velice často stává, že vás budou vyhledávat lidi, ať už intuitivně, paradoxně, já se nejvíc bavím na tom, že takhle zpětně vidím, že lidi, kteří se mi vlastně na začátku třeba nejvíc smáli, tak dneska se právě fakt ozývají, že by rádi potřebovali pomoc, takže všem budete k smíchu do té doby, dokud vás nebudou potřebovat a pak si pište, že budete první, koho vyhledají. Nicméně nechat se jakoby přímo stát se jakým tím hromosfodem, jak tady popisujete, to je pro vás určitě, záleží na tom, jako jestli to je pro vás zkušenost jako dobrá, jo, naučit se třeba nějakým způsobem odolávat tomuhle a koukat na to s nadhledem a nechat si tím ubližovat, anebo jestli to přesně není nějaký důvod tyhle lidi se odstřihnout, naučit se prostě si víc zvážit sám sebe a nenechat si ubližovat, anebo opravdu trénovat ten nadhled. Ale tohle je individuální, takhle na takovýhle otázky se odpovídá sice hezky, ale opravdu chápu v tom i v ostatní hosti, nebo takhle, že je to nejtěžší brát prostě celkově, jo? Protože vždycky dělám ty terapie právě individuálně tím, že se můžu zaměřit přesně na toho člověka, znát jeho život, nacítit se na něj, co prožívá, v jaké situaci a pak můžu opravdu individuálně poradit to nejvhodnější třeba pro toho člověka. Takhle se opravdu všeobecně strašně těžce odpovídá, protože to může mít 30 různých prostě příčin, proč se tohle děje a jaký je ten důvod k tomu, proč se to vůbec děje. Ale určitě nějakou sebereflexí a nějakou prací na sebe se k tomu člověk vždycky dopátrá. Jo? Nikdy k tomu není potřeba, nebo většinou k tomu není potřeba ani nějaký terapeut, nebo takhle vysloven to pro lidi, kteří fakt nevidí kudy a vyzkoušeli všechno možné. Pak bych vyhledal pomoc nějakého odborníka nebo někoho se v tom trošku líp vyzná. Ale velká většina věcí si opravdu člověk vyřeší sám a ty největší pokroky stejně děláme sami v sobě a sami se sebou. Že asi tak. Takže intenzivně pracovat, když jsem na to líná, no, ona lenost je, to je taková pohodlnost, to je takový ten začarovaný kroužek, takže opravdu nenutit se do toho, spíš si tak jako se to snažit naučit užívat
a lenost, udělat si z ní srandu, no, a hlavně si to přiznat, což je asi základ, co se mi tady u posluchačky líbí, že si to přiznává, že líná je. Všichni jsme líní, já jsem taky línej, jako prase jsem línej. A ještě jsem bake, takže jsem línej dvojnásob a v paně, takže jsem pedant do toho ještě a perfekcionista a tvrdej na sebe. Takže všechno tohle jde, opravdu se nenutit, snažit se si to užívat, i když opravdu má zkušenosti s tím, že ze začátku to trošku ty zatnout zoubky chce a stojí to za to. No, otázka je, jakým způsobem nám to za to stojí. No. Jak poznám, že to, co dělám, je cesta srdce a ne hlavy nebo mého ega. Cesta hlavy, já proti cestě hlavě nic nemám, když je spojená s tím srdcem. Jo, já bych to jako úplně nerozlišoval, jako jestli někdo jde cestou srdcem a někdo cestou hlavy. Tam bych spíš potom rozlišoval to, jestli jde člověk tím středem, právě ta zlatá střední cesta. Jestli využívá vlastně obě dvě, ať tu hlavu jako na úrovni toho ega nebo těch myšlenek, tak to srdce jako na úrovni té intuice, toho vnitřního napojení na to svoje já, na tu svoji duši, na ten svůj zdroj, skrz který jsme spojeni s tím vesmírem nebo tak. A vlastně využívá obou těch dvou věcí. Je to stejně jako se vším vlastně, co funguje v systému. Můžeme používat mobil, protože to je prostě super věc, jak se spojit s našimi blízkými a zkontrolovat, jestli je někdo v pořádku nebo jak se má, rychle se na něčem domluvit a takhle. A nebo do toho prostě můžeme civět 12 hodin denně a rozpadne se nám kvůli tomu vztah a nebudeme se kvůli tomu věnovat rodině a vyhodí nás z práce, protože tam budeme hrát hry a to prostě mraky takovýhle věcí. To samozřejmě taky znám z vlastní zkušenosti. Takže opravdu je to v té rovnováze. Všechny tyhle nenechat se jakoby strhnout, nenechat se jakoby zlákat. Problém v tom, že my tou cestou hlavy asi většinou všichni začínáme, nebo velká část z nás. A tam fungují ty manipulace. Ty manipulace do toho srdce nemají přístup, což je právě super. Já se člověk, když vlítne do toho srdce nějakým způsobem intenzivně a přestane právě používat rozum, anebo to ego, nebo takhle, tak z něj může být sluníčkář jako blázen. I když to srdce je pak otevřený natolik, tak už to jako pak nefunguje, jo? Protože mi se líbilo, když si to měl Míra Zelenka právě ve vysílání, bylo to úžasné, že jsou vlastně tři cesty. Jsou tři cesty síly, myslím, že zmiňoval, cesta lásky a cesta, jestli porozumění tuším. A jedno bylo, že prostě sbírám dostatek informací, prostě hledám dokumenty, filmy, knížky, tohle, všechno mi to zapadá, tohle, ale postupem času zjistím, že vlastně skrz ty informace mě to vede, že to potřebuji začít žít prakticky. To znamená, že začnu prostě meditovat, protože těma informacema jsem došel k tomu, že je to prostě nějakým způsobem třeba potřeba, nebo na sebe pracovat, nebo změnit životosprávu, nebo takhle. A postupem času zjistím, že třeba jedna z nejlepších ochrán, jak když už se rozvíjím a medituju, tak je si otevřít to srdce, jo, aby ty vibrace té lásky, aby na mě nemohli nějaký hajzlíci, nebo já, abych mohl působit tou láskou na ty druhý a ať už je léčit, nebo je harmonizovat, nebo čistit prostor, nebo cokoliv, prostě být takovým tím světelným pluhem v tom temnu trošku. Takže tohle cesta, jakoby, který se pak právě všechny spojí dohromady. Jo. A kdo zase začne tou láskou, tak začne přesně to. Všichni jsou láska, ono to je sice nádherný, ale nám se hroutí život, i když prostě všichni ta láska jsme, tak k tomu potřebujeme nějaký informace. Jo. Zjistíme, že asi není přirozený milovat právě toho uprchlíka za těma hranicema, který se nás sem chystá jí podříznout, protože má prostě zaplaceno od nějakého zmetka ilumináckého nebo takhle. A taky nám potom dojde, že to asi s tou láskou nebude tak jako úplně komplet. Jo. Tam záleží jako na jaký úrovni, samozřejmě se na to koukáme. A pak je třeba ta cesta té síly, což je zase jo, to otevřený, takže zase cesta lásky, ale potřebujeme k tomu nějakým způsobem informace, pak potažmo intuici a tohle, což je třeba zase spojený s tou první čakrou. A pak je třeba ta cesta síly, která je vlastně o tom, že člověk se chce většinou vidět, jo, chce vidět bytosti, chce vidět energie, chce vidět auru a tady to, tak prostě maká na těch, že se intenzivně prostě propojuje vlastně, jo, maká na těch čakrách, medituje prostě, hlavně, aby už cítil něco, tohle. A je to zase to samé, jo. Pak se mu prostě otevře třetí oko, zjistí, že je prostě v naprostém pekle, že to tady je samý démon prostě na každém, ne rohu, ale všude všechno je najednou. A když to začne vnímat, tak mu prostě akorát tak buď z toho přeskočí, takže k tomu taky zase potřeba nějaký informace, nebo uzemnit, nebo potom změnit stravování, aby si změnil ty vibrace a takhle. Takže všechny ty tři cesty se v podstatě potom potkávají, záleží, kdo jakou se vydá a kdo na jaký je cestě. Takže tohle rozlišování, potom je to opravdu o tom středu. Jo? Když jste následovaní tím srdcem, je to hodně, že jste právě v tom proudu té synchronicity a opravdu žijete spokojený život, opravdu
ubývají problémy, anebo to, co jste dřív mysleli, že problémy jsou, tak to vůbec jako problémy nevnímáte, ale není to v té úrovni, že byste si jako nalhávali, že všechno je v pořádku, ale opravdu to cítíte, že to prostě problém není, že to jenom dřív vaše mysl vytvářela, že dávala důležitost skrz to ego to, buď co prožíváte, jak je to šílený, intenzivní. A když to víte s nadhledem, skrz nějaký zkušenosti, to, že opravdu víte, že to vede k posunu, nebo že to je součást vaší cesty, kterou je potřeba prostě projít, a čím víc tomu, dřív tomu budete a víc naproti, tak tím dříve to budete mít jako za sebou. Jo? Opravdu to je jako nějaký vřet na noze, co prostě bolí, je nepříjemný, ale tím, že budu dělat, že ho nemám, tak on bude mokvat víc a víc a víc a bude to víc bolet a pak už budete kulhat a pak nebudete moc chodit. A když se na to vyprdnete úplně, jak vám uříznou nohu a furt to bude postupovat, dokud se prostě na to nezaměříte, je mnohem lepší prostě ve fázi ještě, než to je vřet prostě beděru to vymáčknout, trošku zatnout zuby a říkat, dobrý, mám to za sebou, jo, nenechat to prostě rozjíždět. Že asi tak. Tak další otázečko. Poslední dobou mi ubývá energie a jsem unavená. Jak doplnit a čím energii? No, říkám, tohle je zase strašně individuální, protože to může být prostě miliarda příznaků, proč se tohle děje nebo neděje. Samozřejmě poslední dobou končí léto, takže energie ubývá, sluníčko odchází, země jako taková se připravuje ke spánku v podstatě energeticky, takže i my se připravujeme na určitou fázi, kdybychom se měli zvnitřňovat vlastně, jo, tak jsme nabíjeli ty energie, tvořili ty projekty, všechno, co jsme si právě tu minulou zimu připravili vnitřně v sobě a takhle. Takže to může být ať už přirozená součást toho, že vlastně začíná v úvozovkách takový to temníčko, i když to je takový to, že si zalezeme do sebe právě a začneme si dělat tu rekapitulaci těch důležitých věcí a tady to. Takže to samozřejmě může být příčina. Pak je příčina rozhodně to, že člověk třeba není nějakým způsobem na té své cestě, jo? Že právě není jakoby podporován tím, že dělá něco v danou chvíli, co ho naplňuje. Takže tady bych se určitě zaměřil na to nějakým způsobem mrknout na to, jestli bych se neměl soustředit na něco, anebo opravdu hledat nebo najít to, co mě právě bude naplňovat nějakým způsobem tou energií. Ať už to je sport, ať už to je balování, ať je to zpívání. Ať je to cokoliv, co víme třeba i z toho dětství, že nám dělalo radost. A ne na to ale myslet, ale začít to dělat. A zjistit si to třeba, zjistím, já jsem býval fotbalista jako malej, tak bych začal třeba hrát fotbal, řekl bych, ty brdě, mě už to prostě nebaví, mě to nenaplňuje, no tak už asi, už jsem si to asi odžil, už jsem si to chtěl zažít jenom jako dítě a v dospělosti už ne. Takže takhle, jestli jste jako dítě zpívala, nebo tancovala, nebo cokoliv, tak to zkuste začít dělat znova, ale začít to dělat, překonat aspoň chvilinku to, že to jako nepůjde, že teď to bude chvíli bolet a takhle. A až to začne trošku nějakým způsobem šlapat, ať už to je jakákoliv věc, která vás láká, tak ji začít praktikovat a zjistit, hele, super, tohle prostě mě fakt naplňuje, anebo hele, mě to nic nedává. Ale je to o tom to zkusit a najít tu cestu. Tohle určitě je jeden ze způsobů. Další ze způsobů, jak získat energii, tak je vždycky změna. Po každý ze změnou přichází nový proud něčeho. Ať už to je čehokoliv a vesmír fandí všem změnám. To je opravdu něco, co je zákon, vesmír by se dalo říct, tak je podpora změny jako takový, protože nic na světě v žádnou vteřinu, v žádnou pikosekundu nebo takhle nezůstává stejný. Všechno je neustále ve formě vlastně proměny a změny nějaký. Takže pokud my jediný jakoby v tom vnímání, uvažování nebo v tom vědomí zůstáváme vlastně stejný a zabetonovaný a nehejbem se, tak tam je ten problém. Tam je potřeba prostě něco měnit. My musíme jít s tím rytmem toho vesmíru a ten se neustále proměňuje, neustále se něco mění v tom životě. Takže co nejvíc změn, ať už drobných nebo větších, prostě pokud člověk opravdu energeticky má pocit, že stagnuje, že prostě se nic neděje a i tak se snaží, tak se podívat na to, co už buď dlouhodobě odkládám, nebo co nějakým způsobem vím, že bych měl dělat a nedělám, nebo tak nějak tuším, jakoby, že bych měl zkusit, ale prostě jít do té praxe, začít to žít, udělat nějakou změnu. Výborně funguje i v téhle době právě nějaký úklidy nebo takhle. Opravdu, když mám fakt málo energie, překonat se do toho a jít, ale to je hodně ta mužská cesta, ale jít vlastně donutit se nějakým způsobem v roli muže. V roli ženy to kolikrát bývá se propojit s tím ženstvím jako takovým. Dovolit si být ta žena jako v té skutečnosti. Jo? Zahodit ty masky, přestat si na to hrát, ale začít to žít, začít tím být. Začít být tou ženou v sobě, uvnitř, najít to v té pánevní oblasti, tu energii, napojit se na tu zem a tam čerpat tu energii a už jen to bývá z pravidla naučit se nedělat nic a potom z toho začít tvořit. Takže asi takhle k tomuhle. Tak, no to koukám, že otázky byly vlastně už dovyčerpány. Tady tohle mám taky nějakým způsobem hotový. Mrknu ještě tady na e-mailíky. E-mailík žádný nepřišel.
Máme posledních půl hodinky, nevím, jestli to načínat teda to téma těch očist, anebo to nechat jako samostatný pořad. Ale asi to doladíme takhle. Tak jo, ale zkuste mi ještě napsat ještě nějaký teda otázečky, kdybyste měli cokoliv, ať už k otázkám, nebo nějaký rady, typy, triky, konstruktivní kritiky, cokoliv přijímám. Napište mi, ještě dám jednu písničku a pokud teda vás nebude nic zajímat, což si myslím, že by byla škoda, jo, ve vašem vlastním zájmu, jestli tomu budu věnovat 2 hodinky nebo půl hodinku, myslím, že by to byla škoda nevyužít otázkama a nechat to spíš na celý pořad, ale je to na vás. Pokud nenapíšete otázku, pustíme se do nějakých prožitků s terapií. Tak já jsem tady zpátky, otázky vypadá, že nepřišly žádný, i když něco se tady ještě píše, tak počkám pár vteřinek, jestli z toho nevyskočí otázečka, a když tak teda si šoupnem na nějaký TT. Přemýšlím nad dotazem, ale zapla jsem to, tak nevím, na co se tě zeptat. Na cokoliv, úplně na cokoliv. Vůbec se neomezujte, opravdu na cokoliv vás napadne, klidně se ptejte. Já teda ještě můžu zmínit teda to očičko, co jsem vlastně načnul, já o sobě jaký mluvím očičko. Můžu načíst vlastně ten problém, co se mi projevil potom ve formě toho oka, tak jsem tady měl vlastně pána, který měl jistý potíže. Byl to jeden z lidí, kde musím uznat jeho vlastně nějakou vyzrálost duchovní, bych mu taky udělal trošku radost, že opravdu se mi stalo poprvé, že přijel člověk a opravdu se trefil v tom, co vlastně nějakým způsobem má za problém, že opravdu to měl nacítěný docela dlouho a opravdu jako fakt to cítil správně, že se to shodovalo s tím, co se potom dělo, což se nestává tak často, většinou lidi přijedou s tím, já mám tamhle tohle, mě vadí tady to a zjistím, že problém je úplně jinde. Pak přijedou lidi, kteří říkají, že problémy nemají vůbec. Ve finále to je masakr šílený, jo, když se dostaneme k jádru pudla. Pak zase jezdí lidi, kteří si myslí, že jsou prostě úplně v háji a že prostě jsou divné prostě na to, že se musí hned zítra oběsit a ono zjistíme, že vlastně on to tak horký nebude. Takže zajímavý. Tak, otázečka mi tady přišla. Krásná informace, plyne ti to dnes, nádhera, velá inspirace si mi dal. Otázka, máme svobodnou vůli, do jaký míry, ale máme to, co je v pláně naší duše předurčené. Tohle je hodně hluboká otázečka. Nějak děkuju, že mi to plyne, no, snad pomohla mi ta očista, jsem se toho opravdu zbavil, takže jsem rád, že jsem to opět znova úplně já, i když ještě na jedno oko teda jenom koukám. Ale máme svobodnou vůli a do jaký míry máme v pláně naše duše předurčené. Já si myslím, že svobodná vůle rozhodně funguje a nikdy si myslím, že nemůže být nějakým způsobem, že by jsme o ní přišli úplně. Jo. I vždycky v tom největším pekle prostě nám zůstává. I když jsme posedlí nějakýma entitama a opravdu už jsme jenom ovládáni tím největším zlem, co si umíme představit a takhle, tak stejně v té hloubi duše nebo v tom srdci jako takovým, který je prostorově, jelikož prostor neexistuje, nekonečný prostor, tak tam hodně hluboko. Je ta možnost, ne? Ta duše si tohle podle mě vždycky nechává jako takovou jako záložku, kde by fakt už bylo úplně nejhůř. Záleží, co si v té inkarnaci vybereme samozřejmě, ale věřím v to, že nějaký takový stěžejní zážitky, jako někoho potkat, do někoho se zamilovat, projít si rozvodem, rozchodem, nedej bože smrtí v rodině nebo takhle, tak většinou tohle si myslím máme právě v tom plánu té duše se to naučit, jo? Ale jakým způsobem k tomuhle bodu dojdeme, jestli to bude cesta trnitá a budeme prostě na ní nadávat a křičet a být smutný a frustrovaný a nenávidět celý svět, tak je vlastně ta naše svobodná vůle, ta volba. Jo? My tím můžeme proplouvat i opravdu s radostí, i velice těžkýma situacemi v životě se dá opravdu projít s nějakým myslím nadhledem, neříkám necitlivě, úplně to rozhodně ne. Ale určitě se dá to brát prostě mnohem snáz nějakým způsobem a právě proto miluju a doporučuji ty meditace, že spousta věcí se dá opravdu zažít v té meditaci a tam přijde to uvědomění třeba té situace nebo toho a tím my vlastně obskočíme to, aby jsme to museli zažít v tom životě, protože pro tu duši je důležitá ta zkušenost vlastně, ten prožitek. A pokud mi to v nějaký meditaci, která je opravdu hluboká, jo, nemyslím takový to, jako že někde ležím na trávě, to je relax, ne meditace, jo, ale opravdu se naučíme opravdu chodit do toho rozšířeného stavu vědomí, do toho nitra, do toho nejhlubšího stavu, který je hodně totožný právě s tím lucidním sněním, tak tam vlastně můžeme prožívat to zlo, to, co se potřebujeme naučit, aniž bychom to museli zažít v té realitě. Takže si neuvěřitelně pomáháme, usnadňujeme právě prožívat čilenosti. Já jsem třeba opravdu delší dobu, ani jsem to partnerce nemohl říkat, tak jsem jednu dobu měl velice silný vize, že umírá ona, pak jsem měl velice silný vize, že mi umírá dcera.
A teď jsem říkal, no tak to je ono. Takže já musím být lepší táta, protože prostě umře mi přítelkyně a já tady na Elišku zůstanu sám. Takže se prostě proto se snažím, proto cítím nějaký vnitřní tlak, že bych měl být prostě fakt o dost více věnovat té dceři a snažit se být co nejlepší otec, protože na ní budu sám. Pak mi přišlo, že mi umře celá dcera. Jasný vize, prostě říkám, ty brďo, tak ty, co to je? A tohle není úplně legrační s kým žít, jo? To je, přikládám, že to fakt nebyla sranda. A říkám, ty brďo, no, takže mi zemře Eliška. Takže já musím proto tak pěstovat ten stav s tou Verčou, protože pak jí budu tou oporou, protože ona to určitě, já vím, že bych se zhroutil taky, klasicky asi, jako, nebo zhroutil, no bylo by to něco nepředstavitelně hroznýho, ale zažil jsem to. A viděl jsem, že prostě budu ten člověk, který by tady zůstal jako jediný to, aby ona se třeba nějakým způsobem nezabila nebo něco takového šíleného. A pak jsem zjistil, že to bylo jenom pro tu zkušenost, jenom pro to prostě si to zažít, aby si člověk začal víc vážit vůbec toho, co v tom životě třeba má. Jo? A to by byl třeba ten účel, proč by se mi to nedej bože v tom životě muselo stát, protože si říká, že až když člověk o něco přijde, tak si toho teprve skutečně začne vážit. A tím, že já jsem si to zažil v těch meditacích, tak třeba není, nedej bože, důvod k tomu, aby se mi to stalo v tom životě, protože já jsem si to třeba stěžejně naplánoval tohle se naučit. Jo, takže proto meditace doporučuji, předejdete spoustě problémů tím, že se vlastně nějakým způsobem posunete. A doporučuji. Teď tady ještě někdo píše, takže ještě chvilku počkám, jestli z toho vyskočí nějaká otázečka, abych tady zase nenačínal teda další. Ale nevíme, ono tady koliká píše, že to píše a nenapíše se nic, takže ještě zkusím teda k tomu oku, jak jsem zmiňoval, tak teda pán přijal, opravdu měl téměř dobrou sebediagnózu vlastně, říkal, že v problémech je už velice dlouho, že myslím, že to bylo opravdu třeba přes 10 let, nebo opravdu to byly nějaký léta, už docela velký cifry. Mluvám se zase naopak posluchači, že nejsem tak konkrétní, protože těch lidí je opravdu spousta, ale takový ty opravdu silný zážitky, ty si samozřejmě pamatuju. A tohle bylo hodně silný, i to je docela nedávno právě. A opravdu tam fungovalo to, že dejme tomu v nějaký hierarchii, který jsem se třeba dřív smál, jo, opravdu x let zpátky, že opravdu funguje, dejme tomu nějaký, já to pro zjednodušení tak budu říkat nějaký opravdu skutečný bůh, jo, opravdu nějaký prostě ten střed vesmíru nebo to co všichni nějakým způsobem na té duchovní cestě hledají nebo se s tím chtějí spojit. A pak vlastně z toho samého, z tohohle jednotného autentického jednoho bodu se rozdělují vlastně některé větve a tam jsou třeba dejme tomu nějaký ty tvořitele, jo, dejme tomu vládci nějakých obrovitánských prostě soustav vesmíru, jo, pak od těch vládců vedou zase další nitky, kde jsou třeba menší podíl jakoby nějakých tvořitelů, ještě menší, pak jsou další ještě menší a pak je nějaký, který třeba dejme tomu ovládá ten náš vesmír jako takový, jo. Furt to není ten bůh, ale je to prostě nějaká dejme tomu entita i s vlastním vědomím. A důležitý je skrz tyhle všechny ty balasty těch entit vlastně se jakoby prorvat zpátky vlastně k tomu absolutnímu, protože kolikrát všechny ty bytosti po té cestě se vydávají samozřejmě za to absolutno, tam je dobrý neuváznout nějakým způsobem. A oni si opravdu nějakým způsobem opravdu jako nárokujou, dejme tomu toho člověka, jakože prostě primárně to je, dejme tomu jejich taková ta ovečka nebo takhle. A smál jsem se tomu, dokud jsem tady tou proměnou neprošel taky jsem opravdu byl navázaný na takovouhle, dejme tomu bytost, která dejme tomu blokuje to absolutno. A pán to cítil docela správně, že tam vlastně něco takového je. Neříkám, že by byl jako čistě, že by byl majetek jakoby toho, ne, to propojení tam samozřejmě na to absolutně funguje stejně, ale třeba to brání k tomu dosáhnout, anebo to na nás má vliv, který bychom úplně nechtěli. A pán si vlastně sám tohle nějakým způsobem procítil, což bylo super. A právě v té očistě, kam jsem pak to teď dělal na takovém silovém místě, protože tam to samozřejmě funguje, používám ty silové předměty a muziku a vykuřovadla a tady to, aby prostě opravdu tam ten prostor byl úplně vyladěný a ty bytosti tam přišly pomáhat, protože hodně tady tý, dalo by se jít tvrdší práce, nedělám samozřejmě já, ale ty bytosti na tom silovém místě. A je tam nějaká pomoc ze zhora, protože tohle bych si prostě, to bych nezvládl, myslím, že asi nikdo není v lidských schopnostech tohle dělat jako fyzicky sám, tam opravdu musí být nějaká nápomoc, anebo potom se stane takovým prostředníkem, vlastně nějakou loutkou, která to jako udělá, ani neví jak, ale prostě se to skrz něj děje, to, co se dít má. A jak už je to třeba kolikrát ve vysílání, co plnou ty informace nebo takhle, tak to takhle funguje. A vlastně přišlo to, že se vlastně dalo by si, že jsem jako vyjednal nebo zažádal o to, protože pánský samozřejmě souhlasil dle svobodné vůle, potřebuju to, že opravdu se rozhoduje od tohohle eventuálně nějakým způsobem odstřihnout, což už jsem s tímhle zkušeností měl s odstřiháváním, ale ne teda od takovýhle zrůdy. A vlastně stalo se to, že jakmile bylo tohle odstřiženo, což bylo neuvěřitelně snadný, vůbec jsem to nečekal, myslel jsem, že to bude velice náročný proces, vůbec bylo to úplně jako hned, v podstatě, když už jsem o to žádal, tak už vlastně, než jsem to dořekl, vlastně to žádal, tak už to jako se uskutečnilo, jo, to se hodně
špatně popisuje. Vlastně, když už tam byl ten záměr, tak už vlastně to bylo uskutečnění. To bylo velice zajímavé, že říkám, ty, to je super. No jo, ale zůstala tady na něm vlastně taková entita, s kterou vlastně odčerpávala tu energii, ta entita, a skrz tu entitu právě ta energie se posílala tady tomu, jakoby, jo, tomu, nevím, tomu tvořiteli nebo tomu nějakému egregoru vyššímu nebo takhle. A tady ta entita v tu chvíli, kdy vlastně tohle by to odstřihla s tím, že teda vlastně musela přistoupit, dejme tomu, na tu svobodnou vůli, na ty podmínky, tam zasáhlo pak to vyšší, který jako teda jo, beru si k sobě, hotovo, vyjednáno, tak vlastně v tu chvíli tato entita vlastně ztratila napojení na toho svého vlastně zdroje a šéfa a vlastně jakoby spanikařila. První, co bylo, tak okamžitě na mě zautočila. Jo, což bylo opravdu nepříjemné, snažila se jakoby mě dostat za záda, začala jakoby panikařit, jsem cítil, a snažila se mi dostat jako za záda. Říkám, oni často přisedávají, tak vlastně, a jak jsem jenom uhnul opravdu, jakoby, tak jsem dnesky uhnul úplně jakoby v celku, a v tu chvíli už byly bytosti, které vlastně ji vzali a prosvětlili tím, že ji vlastně rozpustili a spustili jakoby dolů a nechali schořet v zemi. Což bylo o to, jak to vždycky žádám, že by to mělo nějakým způsobem procházet nebo se dít. Což bylo v pořádku, nicméně jsem to jako nestihl tak nějak úplně a brůstovo mě otřelo, já jsem za to rád, zase to byla zkušenost, vím, že se na tohle člověk prostě musí dávat pozor, protože když se tomu věnuje, jak se s tím prostě setkává, potom stále častěji a většinou to bývá i třeba tvrdší případy kolikrát, že jsem si říkal, že už snad tvrdší to být nemůže, a pak přijde nějaká třeba taková zkušenost, která i fyzicky opravdu toho člověka ovlivní, aby to opravdu nebral na lehkou váhu a bral to trošku opravdu jako vážně. Jo? Opravdu jsem za to věčný jako zkušenost, protože vím, že s tímhle úplně není legrace si zahrávat. Nicméně je to v uvozovkách moje práce, takže věčný jsem za to a opravdu jsem hned věděl, o co šlo, hned jsem to i cítil, jsem to pánovi říkal, kam, ale něco na mě zůstalo, vy jste v pohodě, neřešte to vůbec, to bylo jako uzavření, tam to bylo nádherný. Doufám, že se pánovi daří, doufám, že jo, tak poslouchá, tak ho zdravím a přeju mu všechno dobrý. Tak se mi tady nakupili nějaký další otázečky, takže si asi myslím, že to opravdu bude na příští vysílání a bude to asi tak lepší, že se budu věnovat čistě tematicky jenom tomuhle. Takže mám dotaz. V několika pořadech si zmínil, že do strachu jdeš napřímo. Zajímalo by mě, co tím myslíš. Pochopila jsem, že používáš více technik, tak jak na strach. A potom druhý dotaz. Tak nejdřív první. Jak jdu na strach? No nejdřív opravdu jakoby intuičně třeba pro mě velký skok do strachu byla ta ayahuasca. Jo? Protože v hloubi podvědomí jsem věděl, že tam mě prostě čeká za prvý hadi, z kterých jsem měl opravdu fobii, ale jakože mě opravdu stačilo vidět v televizi hada, musel jsem přepnout program. Nebo dřevěný had někde prostě na zemi, nebo takový ty gumový háďátka. To pro mě nebyla legrace, když jako si s tím třeba dcera hrála. Pro mě to bylo fakt nepříjemný, velice nepříjemný. Takže tohle třeba pro mě bylo jasný, že vím, že jsem tam potkal se svýma nejvícnějšíma strachama. A ještě hloubš vzadu v podvědomí jsem tak nějak tušil, že si budu řešit to peklo v těch 12 letech, kde jsem byl, a taky, že se mi to tam vrátilo. Jo, takže jsem opravdu věděl, že mi čeká něco, co bude sakra nepříjemný, akord pro mě, protože já jsem velmi citlivý na jakýkoliv látky, mi opravdu stačí jeden prásk třeba z trávy a opravdu jsem úplně jinde, nebo opravdu malý množství čehokoliv a jsem hodně citlivý a vnímavý vlastně na cokoliv, co ať do těla dostávám, nebo právě energeticky, nebo takhle, což je sice obrovská výhoda, ale má to i jistý právě nevýhody, že opravdu tu ayahuasku věřím, že kdyby nikomu nic neudělala, tak já jsem stejně v nějakém vystřelený úplně v 10. vesmíru. A pak právě v 10. vesmíru směr dolů, takže do těch největších pekel. Takže třeba tohle, jo, jako typický příklad tomu jít jakoby hodně napřed tomu fakt tomu strachu. V těch malých je to určitě dělat takový ty drobné věci, které nám jsou nepříjemné, protože ty jsou většinou poháněný strachem. Ať už to je jít si v zaměstnání prostě říct o přidání peněz, protože vím jasně, že dostávám prostě málo, že si zasloužím víc. Je to o tom být k sobě upřímný, je to o tom se nebát třeba projevit svou slabost, třeba vůči partnerce, přiznat se jí v tom, že měla kolikrát ona pravdu, přiznat se v tom, že jsem idiot a splecem se já. Tohle jsou všechno věci, které se člověk podvědomě bojí dělat. Jo? A schovává to za nějaký ego nebo za tady to. Takže vlastně těm strachům, čehokoliv, čeho se bojím, tak tomu jít napřed. Otázka je v tom, kterou cestu si chce člověk vybrat. Jestli jít po těch menších strachách a mezi tím zesiluje ten hlavní bubák, který vlastně to tam jakoby šéfuje, než dojdeme k němu, anebo skočit na ty největší bubáky a ty malí pak jako zaniknou sami. Takže těch strachů se opravdu nebát, protože vím, že to zní jakoby něco, co si protiřečí, ale opravdu tak funguje. Ten strach je posilovaný pouze tou energií toho strachu. Když půjdu do něčeho, co se bojím a budu to dělat tak často, tak si na to prostě zvyknu a opravdu už mi to nepřijde. Je to jako ježdění na kole. Taky jsme se báli, že spadneme, nebo ježdění na bruslích.
nebo mluvení na společnosti byl pro mě taky ohromný blok. Já jsem 12 let byl v sobě úplně zavřený, zablokovaný, nikomu jsem nic nesměl říct vlastně z toho, co se mi děje. A dneska o tom veřejně přednáším a pomáhám vlastně skrz to lidem, skrz ty zkušenosti, což byl taky jeden z největších strachů vlastně překonání. Ale je to o tom nebát se těch strachů a jít jim naproti. Tak. Druhý dotaz. Dneska jsem naživo viděla Martu Semelou a to překvapilo mě, jak příšerně jsem se rozčila. Stalo se mi to pár let, že by ve mně okamžitě zvedla energie zlosti a nasranosti na to, co k tu komunistky napáchla. Aha, to byla nějaká politička, asi nejspíš. Jak je možné, že je tak nevědomá a obhajuje soudružské zločince o to, co mi jde? Ale jak ty konkrétně pracuješ s energií rozčilování a nasranosti? Mám své tipy a nechám se inspirovat, protože nechybilo málo a poslouchat ještě chvilku, vrazili bych jí pár facek. Děkuju, je to taková komunistická kreatura. No, já jsem na to měl opravdu ty extrémní metody, jaký jsem mi několikrát zmiňoval, že aniž bych byl jakýkoliv samozřejmě sadista nebo takhle, tak jsem si všiml, co třeba většině populace je nepohodlný. A to jsou typicky opravdu nějaký třeba záběry z těch jatek. Fakt nejsem nějaký úchyl nebo masochista, ale všiml jsem si, jak strašně lidem je prostě nepohodlný to vidět. Jak to na mě nepouští, vypni to prostě, já to nechci vidět, jo. Proč tohle pouštíš, jo? Jak spousta lidí je vlastně jim pohodlný žít v té lži v podstatě, jo, neuvědomovat si tu skutečnost. A já jsem šel právě druhým extrémem to, že naopak, když jsem viděl, že to právě ve mně vyvolává tady ty reakce, tak jsem si ji právě vychutnal pěkně. Jo, já bejt tebou, tak si s ním pustím ještě několik rozhovorů právě a pozoroval bych to a pracoval bych s tou emocí, jo. Vypozoroval bych, jak se mě vlastně snaží zmocnit v tu chvíli, ale že už jsem na to připravený. Jo, tam je ten velký rozdíl. Tebe to nepřekvapí, ty do toho jdeš záměrně a vědomně. Takže si budeš tuhle kreaturu, jak jsi to popsala, vlastně pouštěn, s tím ale, že budeš myslet na to, že víš, že to je trénink v podstatě. Jo, že to je jako ty si to sama vybíráš tu chvíli, necháš se strhnout. Takže si pustíš něco, co tě opravdu i tohle budeš trénovat, ještě s tím ideálně s tím vlastně vědomím toho nadhledu, že i tahle žena v sobě má to světlo a že i tahle žena je přesně ta kreatura, protože nám pomáhá. Pomáhá se probudit skrz to, aby si některý lidi řekli, no tak co je tohle, jako v jakém světě žijem, když tady něco takového může něco takového vypouštět z pusy. Jo? Ale ne v té nestrannosti, ale s tím nadhledem toho, že si uvědomuješ, že to je vlastně záměr, že to je něco jako ta naše nemoc, která se ozývá, máme někde bolák. Kdyby nás nebolel, tak nám ta noha upadne. Naštěstí začíná bolet, tak si toho můžeme všimnout a můžeme s tím něco dělat. Tak tohle je stejný. My vidíme tu hrůzu, posloucháme ty šílenosti těch kreatur, ale víme, že vlastně účel toho je se naučit na to nereagovat a potom to právě skrze sebe měnit. Takže tohle myslím, že jako příklad by mohlo snad stačit. Když tak, jestli chceš, napiš, omlouvám si, že tykám, ještě to rozeberu ještě klidně trošku víc. Mám tady ještě právě jednu otázku, takže jsem řekl na e-maila. Jo. Jestli mi prosím můžete dát odpověď. Nevím, jak to přesně formulovat, ale jde o to, že když přijdu o práci nebo dám výpověď, bohužel mě zřejmě i hned naskočí program nouze a já než najdu další práci, trvá to pár měsíců a opravdu se do té nouze dostanu. Dobře vím o tom, ale co mohu s tímto udělat? Jak tuto bytost odvést ze svého života? Bytost odvést? Jako jestli vnímáte jako nouzi, že by byla bytost, to vnímám spíš jako program, jo? Protože to je přesně, co třeba dělám u těch očist, tak něco, co má vlastní vědomí, to já nerozpustím, jo? Když je opravdu na vás přivázaná nějaká duše nebo démon nebo takhle. Tam vždycky pomáhají ty bytosti, protože to je něco, jako kdybych já se snažil rozpustit energeticky souseda. To za prvý nemůžu, protože by to bylo braný jako vražda. I tohle je bytost, i když je temná a má vlastní vědomí a svoji vůli. A já vlastně dělám jenom to, co je pro i tu bytost vlastně v úvozovkách nejlepší. Jo. Takže to logicky, na to já jsem malý pán, to obstrávají ty bytosti, který buď třeba tu duši odvedou opravdu, že vidím, že ji vezmu třeba jako do náruči nebo kolem ramen a odletí s ní jakoby do světla, kde se rozplynou. A pokud to je právě program, tak ten rozpustit můžu, jo. To je něco neživýho, tam je to úplně co jiného, ten se rozpustí úplně krásně. Takže tam si myslím, že to je spíš program. Určitě to je v tom zjistit. Paradoxně je to, proč toužím, nebo proč vlastně chci v životě být v té nouzi. Proč vlastně potřebuju, jo, to je fakt silná potřeba duše si třeba něco uvědomit skrz to, že zažívám právě nějaký takovýhle nepříjemný situace. Kolikrát přesně to nepříjemný je motivační. Jo, kolikrát lidí myslí, že se dají na duchovní cestu a od té doby začne být všechno růžový. Ono tak vůbec nemusí být. Chvilku to prostě trvá. Tady bych doporučil opravdu vydržet v nějaký
nějaký jakoby opakovaný činnosti, ať už právě meditační nebo takhle, kde bych se třeba na tu nouzi nalaďoval. Přesně. Představu si to, jak umírám hlady někde pod mostem, prostě opravdu nemám co dopustit, teď už mi odtíkávají prostě poslední minutky života, jsem sám, prší na mě zima, úplně prostě nikdo už po mě ani neštěkne, tyjo. Jsem prostě úplně ta poslední bytost na té planetě. A v tady těch situacích, které si uměle třeba můžeme navozovat vlastně, i když ne uměle, ono, když se tam pak dostaneme, jak ono to je ve formě vizí, že se nám to samo ukáže, tak tohle si jde třeba krásně odblokovat v té meditaci, anebo samozřejmě na psychologický úrovni zjistit, kde vůbec tenhle program vznikl, kdo v rodině prostě nám tvrdil ty vzorce, že prostě bez práce nejsou koláče a to prostě musíš vydržet, i když tě to nebaví, to prostě musíš nějakým způsobem udělat, nebo to jinak nefunguje, jo, to takhle chodí, jo, a takovýhle ty různý programy. Takže to odblokovat na té psychologický úrovni, po případě, kdyby to nestačilo, nějakou sebereflexí, hodně mi fungovalo se ptát, jako proč. Jo, opravdu jít prostě a dál, jako, a co to způsobilo a proč prožívám jako bídu, proč, protože mě to má něco naučit, proč mě to má jako něco naučit, jaký je důvod k tomu, aby mě to učilo. No asi jsem kdysi třeba mohl působit obráceně, nebo tady by mohly fungovat začátku výborně ty afirmace, opravdu si představovat to, že v té hojnosti prostě žiju. Hodně to je o tomhle, hodně tady cítím tu nutnost vlastně ne té víry, ale už téměř toho vědění, jakože je o nás opravdu postaráno z nějaký vyšší sfery, že tady nikdy na nic nejsme sami a že nějakým způsobem, pokud je to nenechat se strhnout jakoby zpětně do toho, ty brďo, tak to se radši zase hned najdu tu pohodlnou, hlavně abych byl zabezpečený, ale být trošku kreativní a malinko adrenalinový, brát to jako trošku adrenalinovější hru a nebát se toho, překonat to a ono třeba chvíli opravdu to bude skřípat a člověk už v té chvíli kolikrát si řekne, tyjo, to já jsem prostě neměl, tohle byla fakt obrovská chyba, ale i tak prostě jede a najednou boom a přijde to a zjistí, že opravdu bylo na správné cestě a bylo to požehnání. Ale tohle opravdu už chce trošku odvahu, kterou si myslím, že člověk právě nabere těma praktickýma zkušenostma s tím překonáváním těch menších strachů například. Tak snad doufám, že takhle stačí. Zdáme se ty gamy. Jo, ahoj, už Teofino, jo. Už vím, ahoj. Takže jo, týkání je v pořádku. Tak, tohle jsme probrali teda asi nějakým způsobem. Tyjo, tady mám 7 zpráv, no tak to se mi ještě nestalo teda. Moc krát děkuju. Tak, začneme tady. Smeškanej, takže to se omlouvám, ale já mám nový telefon, nicméně zjistil jsem, že do toho vysílání by to opravdu rušilo a ten signál je sice mnohem kvalitnější tím, že mám nový telefon, ale furt to prostě není do vysílání, ale zase jsem těšný, že aspoň každý se mi dopíšete, aspoň nějakým způsobem, jo. Takže volání si myslím, že radši asi ne, nebo do budoucna možná to budeme zkoušet, ale je to odvislý od počasí, prostě signál je tady příšerný, takže já jsem vděčný oproti Pavlovi třeba, že píšete, mně to přijde mnohem lepší. Napadla mě otázka, jak pracovat se svými emocemi, které nás ničí a blokují v našem duchovním vývoji. Jak pracovat se svými emocemi, které nás ničí a blokují. Já myslím, že emoce prioritně nás neničí a neblokují. Jo. Záleží na tom samozřejmě, jaký to jsou, ale rozhodně s tím způsobem, co jsem právě opravdu tady zmiňoval na principu těch jatek, no, mě pomáhaly opravdu jatka. Já jsem prostě viděl, že to je něco, co opravdu mě úplně vnitřně nejvíc zdrásá tělo nebo duši, když vidím, jak se prostě na této planetě ubližuje zvířatům v takhle prostě masovém měřítku. A ještě jsem viděl, oni se kolikrát vybírají schválně ty záběry, že to je opravdu ještě nadznesený, ono zas tak hrozný, to samozřejmě taky není všude, že jo. Ale opravdu jsem ještě viděl tu třeba tu bezcitnost toho muže, jak třeba opravdu kope v těch holinkách do toho mláděte, třeba jehňátka nebo tohle. Tohle bylo něco, co prostě pro mě bylo úplně, že bych vybouch. A já jsem věděl, že to ve mě tohle vyvolává, proto jsem na to koukal, abych prostě tyhle, s kýmadle návalama tady tý jako mi přirozený zlosti by se dalo říct, prostě na to, jak je to tady všechno na hovno, tak abych se s tím naučil pracovat a pak jim to právě nerozházelo. Takže já třeba věřím, že dneska bych si pokecal s Babišem a Sobotkou u jednoho stolu a vydržel bych je nepodříznout nebo jim nedat do držky. Protože jo, je to opravdu o tom tréninku a nebylo by to, že si to nezaslouží. To ví, že by si zasloužili prostě pár na holou, jako malí děti, protože to je šílený, co tady dělají. Ale jde o to, že prioritně jim jde o tom nás právě stáhnout do těch nízkých energií. Že? To jsou opravdu loutky nějakých entit, který prostě nad nima tahají za provázky a v úvozovkách jsou to fakt chudáci, co nevidějí, co dělají. Takže nevím, jaký důvod by bylo to vlastně si lámat hlavu s nějakým psychopatem, který ještě v podstatě neví, co dělá. Pak jako nevidím důvod, proč bych se na takového člověka nějakým způsobem zaměřovat, a nebo si nechat, když už bych to rozděloval a vzal to trochu jakoby z té pozice toho ega, tak proč takovýhle nic tady na tom světě, takováhle nicka, co prostě je úplně tvoj, to nejposlednější, tady úplně nejtrapnější, co může být, by jakoby měla mít na mě nějaký jako vliv?
jakože tady ten nic si dovolí jako tamhle z nějakého pohodlí, nějakého křesla jako mě ničit život tím, že já se budu kvůli němu stresovat, no to ani náhodou. Jo, takže mě opravdu fungovaly tyhle věci, pak to funguje v tom životě, když se naučíte také nereagovat na politiky a na šílenosti, které vám opravdu vadí, říkám, začněte s drobnostma, ne, že budete všichni teď nejednou koukat na jatka, jo? Chcete trošku tréninku, ale dopracujete se tam časem. Pak je to přesně na ty migranty, můžete číst články, můžete číst neuvěřitelné rozhodnutí kácení dešných pralesů, vidět vohořelý orangutány. A ne, že byste byl bezcitný, samozřejmě vnitřně cítíte, že to není v pořádku, ale protože víte, že prioritou je z vás dostat tu energii a stáhnout vás dolů, tak prostě nedám. Ne, moje tělo, moje energie, moje emoce a emoce jsou energie. Takže rozhodně s energie mám jako na úrovni emocí se vlastně naučit buď proplouvat a nechat se nima nějakým způsobem zasáhnout, prožít si a nechat je zase dál, hlavně v sobě nedržet, nechat je opravdu proplout, nechat si to prožít, eventuálně když to v sobě dusím, tak opravdu to vypustit, jít na balkon, zařvat si prostě do prdele na hlas nebo cokoliv, prostě hlavně to ze sebe dostat, jo? Nikdy to v sobě nedržte nějakým způsobem, to je nejhorší. Takže s emocema pracovat, no. Ale jak tady píšeš, tak tam hodně ten blok a se svým emocím, který nás ničí a blokují. Já tam cítím, že ty jako bereš emoce jako něco, co není úplně z pořádku. Na to bych byl opatrný. Jo. Zase to má obě polarity. Myslím, že bez tohohle bychom, bez emocí bychom nebyli schopni lásky, empatie, vůbec soucitu, porozumění nějakému hlubšímu, nebo vůbec jako city jako takový emoce jsou v pohodě. Jo, takže, ale asi na tomhle bych si hodně dal pozor takhle na začátku třeba na myšlenky, protože hodně z myšlenek, kterým jakoby nedáváme nějakým způsobem třeba nějaký význam a jedou nám takový, na tom takovým tom pozadí v té hlavě, furt se nám tam něco točí, my to kolikrát ani nevěnujeme tomu pozornost. A když tomu začneme tu pozornost věnovat, tak ono to jakoby začne sílit, začneme kolikrát tomu jako sami si to buď doplňovat nebo potvrzovat a ono to začne sílit a už nás to má a už jedeme v takovém tom vlečku, co se nám tam točí a z toho už pak vzniká ta emoce. Jo, když už je ta energie té myšlenky hodně silná, tak už se probouzí na té fyzické úrovni ta energie té myšlenky tím, že ji začne vlastně cítit fyzicky a to je vlastně ta emoce jako taková, která může být přirozená bez nějakých myšlenek, ale hodně na začátku duchovní cesty si je opravdu vytváříme sami svýma vlastníma programama a myšlenkama, které nám prostě v hlavě jezdí furt. Ale tady třeba fungují dobře ty, tady na této úrovni třeba fungují dobře ty zenovní meditace. Opravdu meditovat, snažit se být v tom přítomném okamžiku nějakým způsobem a to hodně sklidňuje ty mysl, že ty myšlenky hodně jich ubyde, zmírněj razanci a změněj vibraci, jo, že už nebudou třeba tak drsný. A potom nějakým způsobem opravdu ty myšlenky úplně zmizejí. Jo, takovýhle teda ty úplně, co se tam jenom točí a tak. Tak, to tady máme dál. Počkej, to je nějak hodně. Aha, to, že idem v souladě se svojou dušou, poznám podle měry synchronicity, podle lehkosti bytí, podle výše kvality. Znamená něco, keď se mi z tle ukazuju auto se 777. Může být? Já jsem si s tímhle i hrál. Myslím si o potvrzení. Jo. Říká se, neuvedeš Boha v pokušení. Já si myslím, že to nefunguje, i když to nebudeme dělat moc často. A opravdu jsem si říkal, tak pokud je tohle správná informace, tak a neříkal jsem jak, tak jak se mi to ukáže. Opravdu jsem třeba zavřel oči, otevřel jsem a naproti mě bylo auto a mělo všechny 4 stejné čísla na SPZC. Jo. Říkám, to je zajímavý, ale to může být náhoda. Tak jsem si zavřel oči znova, otočil jsem hlavu úplně vlevo. A otevřel jsem to znova a tam bylo další číslo, co mělo 4 stejné čísla. Teda stejný auto se 4 číslama. Což už pravděpodobně s tím bylo jakoby méně pravděpodobně, ale furt to může být náhoda. No tak jsem zavřel do třetice, otočil se zase úplně doprava. A tam byla snad, jestli byla SPZka něco, nějaký cizí auto a bylo tam ve smyslu jako jo, a zase ty čísla, nebo ano, nebo ANO, nebo jo, něco takového, jo, vím, že to bylo cizí, ale to bylo ještě jako, jasně, vole, už jako, co chceš ještě potvrzovat, děje se to, nebo by se to šlo takový třeba zajímavý. Princip té synchronicity určitě je to od té lehkosti toho života, nebo spíš člověk jako vědomě cítí, kdy se posune, já nevím, jak bych tohle měl jakoby popsat, ale mně přijde opravdu, že to člověk cítí, jako, já nevím, jak popsat jako informačně to, že člověk nějakým způsobem se opravdu vědomě posouvá. Já myslím, že to nejde nepoznat. Zkuste měnit, opravdu zkuste dělat furt neustále změny, přehodnocovat, bourat dogmata, bourat to, čemu jste kdy v životě věřili, co si myslíte, že je skutečný, co si myslíte, že je pravda, co si myslíte, že už jste jako poznali, tak to buďte
ochotní to kdykoliv zbourat, jakoukoliv informaci a znova to stavět znova a znova a furt budete v procesu nějaký změny a furt se budete posouvat a poznáte prostě, jestli se vám daří líp, jestli to byla zkouška nějaká těžká, co jste potřebovali překonat. Určitě je dobrý se na to podívat potom jakoby zpětně, jo. Opravdu si zrekapitulujte třeba ten život, ale vůbec i s tím náhledem na ty věci, jak jste vnímali věci před půl rokem, jak jste je vnímali před měsícem, jak jste je vnímali před dvouma rokama a uvidíte, očividně uvidíte, jestli se posouváte nebo ne. A takhle zpětně rekapitulujete a zjistíte, že se měníte s průběhem času, že opravdu před půl rokem jste uvažovali jinak, nebo mysleli jinak, nebo se cítili jinak, nebo život byl jiný. A když uvidíte takhle, že se vám to jako zlepšuje, no tak super, tak jste na dobré cestě a jen tak dál. Pokud zjistíte, že se to nějak začíná betonovat nebo blokovat, nebo si nevíte rady, tak zkoušejte a když už to při nejhorším nebude, tak se ozvěte nějakému odborníkovi nebo někomu a nechte si klidně poradit, není to žádná ostuda. Moc se mi líbí, že Pierre Lachaise krásně o tom mluví a mluví o tom nádherně. To, ten život tady na té planetě jako takový opravdu není žádný met, jo? To fakt není taková jako úplně legrace si tady jen tak jako proplouvat každý. Takže nějakým způsobem tady jako to úplně nezvládat, jo? Když jsme opravdu nějakým způsobem probuzení nebo na sobě pracujeme, fakt to není žádná ostuda. Opravdu, že ne. Fakt se tady jede tvrdá hra, ale ty pravidla si určujeme my sami v podstatě svýma právě blokama, nastavíma a mírou vlastně vědomí. Takže si to jde nějakým způsobem zlehčit a tu hru si přizpůsobit a důležité je se naučit pravidla. Jo, když pak už víme, jaký pravidla fungují, tak se to mnohem s nás hraje, než když jsme na hřišti, kde vůbec nevíme, o co jde, jenom tam tak jako slepě pobíháme a ještě posloucháme ty lidi z tribuny, co vůbec vlastně jim nejde o naše dobro, jenom se chtějí pořádně pobavit a snaží se, aby jsme si co nejvíc nabili hubu, protože pro ně to je zábava. Tak jak fungují entity trošku třeba. Když si ostřihol pánovi, zobrazil si ti na oku to, co mal on, jako se má správat ten pán, aby se mu entita nevrátila. To jsme řešili. Entita byla opravdu rozpuštěná, ta jako zanikla. A byla to bytost, která byla buď asi odvedena do nějaký jiný dimenze a já to viděl, takže opravdu byla spálená vlastně v takovém tom světle, spálená vlastně v tom světle, zmizela i s těma bytostma. Jo. Se mi stalo už několikrát, že já to ani nerozebírám, kam šla, kdo to byl, mě to jako nezajímá. Mě zajímá to, že tomu člověkovi se ulevilo, to, že o mě se to otřelo, pro mě to byla zkušenost, že vím, že si na tohle prostě musím dávat pozor, že některé ty entity jako opravdu zaútočej. To se mi ještě jako nestalo, že by takhle vysloveně někoho se něco pustilo a prostě to fakt po mně jako vylítlo. Takže to, pro mě to byla super zkušenost a jsem za to vděčný, i když samozřejmě měl jsem trošku, ne nahnáno, tam člověk se právě bát nesmí, že? Ale bylo to zajímavá zkušenost, asi tak bych to popsal. Pán se na to samozřejmě ptal, není důvod, aby si k němu vůbec entita vracela, protože prioritně byla od toho, na co on byl napojen právě nahoře na toho egregora a ten egregor se ho v podstatě dobrovolně vzdal a už jeho svobodný vůli by muselo být se s ním jako nějak znova spojit nebo takhle, což si myslím, že asi není hloupé, ale nebude mít důvod, když chtěl odstřihnout, tak se k tomu nějakým způsobem navracet. A ještě vlastně navíc v tu chvíli byl vlastně jakoby, nechci říct přepojen, ale tím, že byl odpojen, tak zůstal v tom přirozeném čistém napojení, což si myslím, že by mělo energeticky způsobit to, že by už asi ani neměl být připíchnutelný. Ne? Mezi tebou vzpomínanou entitou a přisedlíkom, co vzpomínám, pan Zelenka, jo, přisedlíka jsem odváděl taky nedávno, byla to duše, co byla zemřelá už dlouho, nedělala paseku v tom, že by jakoby ovládala třeba toho člověka nebo takhle, ale byla to dost energetická zátěž, jako když doslova na sebe vláčíte vlastně mrtvolu, by se dalo říct, tak duši, která už neměla téměř žádnou energii, ale byla přivázána vlastně na toho člověka a byla dost jakoby zátěží nějakým způsobem. Ale vlastně, o čem mluví Míra, nebo jaké jsou v podstatě, si myslím, z 90% opravdu duše, které tady bloudí, ať už příbuzný, nebo nějaký známý, nebo opravdu zbloudilý duše jako takový, jsou přisedlíci. Tato entita je úplně jinýho charakteru, ale i jinýho vědomí, i to jinak odchází. Já když jsem odváděl třeba takhle duši opravdu toho zemřelého pána, který byl taky dlouho, tak to bylo jako až dojemný, opravdu mě to teda rozbrečelo, dotyčnou osobu nevím, ale bylo to s určitou jakoby úctou, jo, když odcházela takováhle duše, když to tato entita jako si myslím, že tady úplně nemá jako co dělat, nebo asi tady měla svou roli, dejme tomu, ale tam bych to vnímal, že ty přisedlíci nebývají zlí, tohle byla fakt svině, jo, opravdu tohle byla fakt hnusná energie, opravdu takového démonského typu spíš, než nějaká zbloudělá duše, určitě ne, to vypadá, i to vnímám, i cítím, ale hlavně vypadají prostě jinak, jo, ty duše, ty jsou takový spíš
zmatený, nevěděj, tato věděla moc dobře, proč tady je, jediný co je, jsem jí vlastně odstřih potravu, takže na mě okamžitě zautočila. Tak, krásný vysílání, děkujeme, já děkuju taky, nachýlil se nám čas, já budu předávat, koukám Pavlovi, takže do studia Plzeň. Mějte se krásně, moc krát děkuju za vaši pozornost, klidně pište nadále, cokoliv, náměty na pořady, poděkování, nadávání, zajímavý e-maily na rozbor, cokoliv. Tak jo, mějte se krásně, ze studia Poděbrady se loučí Jaroslav Greenwald.